No. Takže zase to celé nastavovať na novo. Posledná pozícia. Jopa. Go on duty. Dobre. Dvojka. 3, 6, 1. Enter. Checkmen zpátky v službe. Už jedu. Máme ďalší výjazd? Jak sa inak máš? Ja vôbec nič nepočujem, alebo počujem málo. Vešet. Ja mám akoby oči dobrý. No, makal si, jasné. Neviem prečo, ale mne sa toto údolie strašne páči. Taháme hadice alebo bomby?
Jaki smutny. No, FT-czko. Ahoj, vieš čo, asi ne, je to uhasené, vraciame sa naspäť. Ale mne tam stále svíti jeden požár. No tam to ešte čo udí? A Valde, vidíš ešte niekde dým? Ahoj, jakže mi nechá zvuk ze hry? Mikrofón ide OK? Počkaj, ja to doriešim, len... Kde si? Už aj idem na to. Ja som tu totiž to trošku menil nastavenia a... Deskop Audio 2. Čo si chcel říct? Nič. Už je to dobré. Je to v pohode. Global setting, počkaj. Tu závoru asi potáhneme ještě hodně dlouho, že? No, dobrý. Default. Desktop audio. Tak čo, je to dobré, či není to dobré? Tady nemám moc dobré zkušenosti s vlakem. Vláček udělá hop, autobum. Aha, no, tak to je na parádu. Jo. On tu ten osel furt je, jakoby, on... Čau, nechceš odejít, třeba? Něco tě srazí, jakoby. Nie, to je jedno. Čau Nordy, čau. Mi sa mu tam líbí, no. No keď sa mu tam páči, že? Featuring that thing that liberals have tried to colonize.
Ja neviem teda, či to je dobré už, alebo to není dobré, alebo Disable Windows Audio Ducking. Čo? Dobre, tak toto dáme takto, toto dáme takto. A asi by to malo byť akože OK, nie, počkaj. Tak čo? Fakčí to, nefakčí to? Neviem, čo... No, ale... Neviem teraz, ako... Teraz to nefachá už vôbec. Dáme default. Audio monitoring. Dáme to na default. Toto tiež default. No, tak ako malo by to akčiť. No, super. Ja práve, že ja som si tam prepájal tie nové sluchadlá. No, staronové, hej. Asi som omylom niečo zaklikol. A ja som práve nevedel čo, vieš, tak som testoval, že čo a čo ide, čo nejde. Ja som práve v poloprázdnej miestnosti. No a je to lepšie alebo horšie, ako to bolo predtým? Super, tak dík. A nepočuješ ozvenu v tom streame alebo niečo také? Lebo ja som v poloprázdnej miestnosti a... ako by všetko sa tu ozýva, vieš? Ja to budem musieť nejako poštelovať ešte. Ja tu mám tú nedofajčenú cigaretu. No. Ja v podstate celý rok prerábam. Baráčik. A som sa rozhodol, že... sa premiestním akoby do samostatnej miestnosti, do inej, je väčšia. A je taká, no proste, je tu spravená nová podlaha, hej. Vymalované, vystielkované všetko, takže... toto bude asi môj nový herný koutek. No uvidíme. Ja práve preto som aj spustil ten stream tak neskôršie, lebo dobre vieš, že ja začínam okolo 17:00 vždycky.
Koľkokrát som chcel začať skôr, ale to sa proste nedá, lebo človek príde domov z práce, kávička, cigaretka, jedno s druhým a ani nevieš, ako je proste 17 hodín, hej? A už som si hovoril, že no, 16.58 už by som mal asi začať vysielať a ešte som si presunul stolík a proste cable management a tieto veci, vieš, že no, ešte neviem, čo všetko ma čaká. Ja pre teba budem musieť vymysleť niečo špeciálne. Veď ty si na tých streamoch pomaly stále u mňa. Jo, ja som práve klikol na tvoj odkaz. Aha. Tak to, aby som začal skôr streamovať. Aby si mal na čo pozerať. Dneska to je nejaké biedne tu. Napíšem odkaz. Ale sakra. Zase? Ale toto už nie je normálne.
a 4, 50. To zase, ale ja mám nastavené prepínanie scén na numerickej klávesnici a za každým, keď píšem buď oznámenie tuto v hre, alebo ťukám do vysielačky alebo niečo, tak proste na to zabudnem a prepnem scénu, no. Takže asi tak. A podľa mňa stejne, aj keď zdvihnem tú cenu, aj keby som to zdvihol na 5 dolárov, tak stále som najlacnejší. Prvé 2 roky, tyva. Som to tam sám znovu a nic, furt. Ja viem. Čo tam, jak dlho to trvalo s Bulldogem? Ahojte. To je pravda. Havade, čítal si oznámenie? Koukal som, no. No. Ale stále budem najlacnejší, nie? Aspoň dúfam. No. Myslím, že už... Někde teď bylo levnější, ale to už nevím kde. To bylo dávno už, ale... Ale furt 4,50 je furt v pohodě, se myslím, jakoby. No. No. To doufám. To jinak jako... postupně, nevím teda, jak často tu býváte. Ale hala, teba by som mohol zamestnať kľudne. Na čo? Jak na čo? Na správu. Jo. Alebo aj teba, Bente. No ako, ešte jednou, ja som neposlúchal, ja tady žeru na fritku a hovnú ste žiť. Ja mám pumpu. No, myslím čet. No, a jakoby, keď vy dvaja ste tu stále, alebo teda minimálne Havard je tu skoro furt, tak by som vás mohol zamestnať. A čo tam ako deláš? No, doplňuješ palivo, že? Ako jezdíš o týrákem, ide? No, môžeš aj to, ale v podstate objednávaš. No, veľmi. No, chceš ty mne, to je jedno. A Vardovi se to bude hodit, vej? Jo, to je pravda, no. Tak jakože jasné, že to nebudete robiť zadarmo. Jakoby môžeme si nastaviť nejakú cenu, alebo nejakú sumu, že ktorú si vždycky z tej pumpy vyťahnete, lebo tam nemáte plat. Určite, mne to úplne jedno, čo tam. No, to vieš, ja som benzín doplňal včera. A ja potrebujem zvednúť... Voice chat volume, pretože ich nepočujem vôbec. No, tak potom až budeme mať chvíľku času, alebo nejakú pauzu, tak
tak sa tam môžeme zastaviť. Havar? No. Môžem to vlastne niečo nakousnúť? To pak bych měl nakousnúť. Ja jestli to môžu nakousnúť trošku, nebo nemôžu. Jo. No, tak ja bych řekl, Četmenko, že po pátku budou dva aktivní hasiči ve sboru. Jak to? No. To přemýšlej. Jako čo, odcházaš? Já zatím ne. No, jen ten. A Lukáš o tom vie? Mhm. Hmm. Som si mi to tak on říkal, že no, dovedli 100% odchází. A na zbylých 10 ne. Jo, Havar. Přesně. A Lukáš ti k tomu napsal, že to chápe, ne? Co si říkal? Jo. Takže si rozhodnutý. No, říkám na 90%, jo. Pokud se nic nesmění za ty 4 dny, tak jo. Jakože pochybu. Jo, že no. Za 4 dny nás tady bude najednou 10 aktivních třeba, nebo aspoň 6. A že budou aktivní C-čka. A kam chceš jíst? Budu dělat jemska. Jo. No. A ty tam si myslíš, že to je lepšie? Nemyslím, ale myslím si, že tam budu více užitečný. Třeba tady tam žádný jemesko není. A nebo budu dělat bububu. To je pak další variant. Bububu, tak to se nám potom bude hodit, když nás někdo bude srádovat. No, na parádu. Jo. Na toho se normálně zapálí. Když nekouřím. Aha. No, a čo má na mysli jakože tým bububu? To jsou z Red Bullu, prej. Tak to jsou nejlepší cigarety v oblasti? Ale on si to ještě dá reba, už a ty určitě rozmyslí. Jo, no. Určitě. Jo, protože zbylých 10% je většina. Jo. No takhle mě museli počítat? Ne, no. No, že aj Lukáš o ničom nevie? Tak to musím zapomenout. Já můžu klidně přečíst, co jsem mu psal, jakoby, ale musím hodně zašmatrit. Ať víte ten důvod, a jak bych, jo. Epečko vám MS. Mhm. Ja, jasné. Bo, mhm. No, prvně jsem tam psal ohledně mimo město něco, co nemůžu tady říct. Pak samozřejmě jsem tam psal něco s panem Endym, zvedení se toho, tady města. Pak jsem tam psal ohledně aut a všeho, co se týče opravování hasičů.
To říkám všechno zápory, proč jakoby chcou pryč. Tak jsem tam psal... to jsem se rozkecal nějak. A na začátku listopadu vyšel pryč. Až ti padla cigareta. Počkej. Čau. Jo. No, jasné, a čo by si povedal mne, keď to robí veľká pol? No, tak to som zvedavý, kde ho nahradí. Třeba tam nebude nikdo. No, jakoby... je to rozpadnuté celé. Mně je to vždycky, že tam nebude nikdo, ale co to má zničení, když mě zjíte zahodit ty ropopojí, tyhle, protože když tady budeme ve dvou, tak jako čemu tady jsme. Víš jako, poslu Lukáš, když ve třech, vole, aktivní chvíli. No, já jsem začal dělat, ale... Myslím, že... Já jsem se vrátil jakoby na žiadosť od Lukáša. Jako naivně doufám pořád, že se to zlepší, jo. Ale nevím, no. Tak ono... Podívej na ty kapitány, podívej se na ty kapitány, no. Jak ho tady nebyly. No to bychom mali dať všetko preč asi. A... Začí celý zbor od začátku zase. Ono, keď si zoberieš, tak tu netreba nejak veľa extra ľudí, ale... Ale ste to aktivní lidi. Jasné, no. Ale si ženie, vole, když je to babi chvilku a potom ti... potom je vidíš nikde jinde. No, ja som tu bol od Lukáša, zavolaný. Ako aby sme to trošku... Tak jak sme začínali, vole, když... Pak meteory. No. Víš jak. Jo. No, aby som dopovedal. Lebo oni ma to stále prerušujú. Jo, ešte veľmi důležitou věc jsem to psal, koukám. Obyvatele. Strašně rádi, ale normálně každou sekundu nám chodí dispeč, že potřebuji převrátit auto. No však to můžeš být iba rád. Jo. No, kdyby to byla realita, víš? Ono to za... Včera jsem to byl skoro celý den. A ani jednou mi nepřišel dispeč, ani jednou. Jedu kolem, jel jsem z požáru. Jedu kolem tam, kolem, jak se to tam jmenuje. No a Lamosí a tam přes tu prašnou cestu byl tam převrácený kamion. Normálně si to rukama převrátil, než aby mi řekl, že třeba jestli nemůžu do něj jít snou nebo něco, aby se dostal. Radši ne, já to zvládnu sám. Tak co ti k tomu povím, no? To je aj o tých obyvateloch, no. No, proto vidím, že to prostě nemá cenu. Ono je to ale tak všude. Byl jsem když na... Když půjdeš toho k záchranářům, tak si myslíš, že ty lidi budou lepší, vole? Je to horší, vole. Je to pravda. Když se tam vzteká, ale... No, protože se tam vzteká, že pokaždý s tím člověkem, vole. To je pravda, ale... Aspoň jakoby budu mít... Budete práce více, než... Než jenom hasit požáry, když to tak blbě řeknu. No. Jako zajímavější takhle, to říct. No, spíš je zajímavější, no. No. Ty vole, jsem tady... Jak dlouho jsem tady četl? Čo já vím, ty jsi tu strašně dlouho už. Když to vezmeme i mimo dušičkově. No. A něco.
a zatím jako jsem a zatím budu. Budu do té doby, dokud to nepoloží Lukáš a ty. Tak já si myslím, já vám to povím otvorene, po odchode Havarda si myslím, že to bude mít velmi rychlý spát. Tak, odpověď byla jasná. Ty seš pákala, teď zase budu říkat. Teď se zase budu myslet, že za to můžu já. Ne, to nejde o to. Ne, ale za to nemůžeš, ty víš co, já to taky úplně nechápu, že tě tady prostě nebaví, když tady vole, nemůžeš dělat to, co bys si chtěl za tvou pozici dělat a to, co bys si měl za tvý pozici dělat. Jo, to pravda je. Já že ne, jo. Já nevím, či to u těch MS-ek bude mít vůbec význam. Keď si myslí, no, že ano. Že by to tak usvěžilo, jakoby ty hasiče, že jo, kdyby byl každý týden výcvik, tak jak jsem to měl naplánovaný. Já mám, ale chci dělat každý týden výcvik, vole, když tady máš PFK neaktivní, vole, tady máš aktivního mějče, jsme na vole Lukáši, no, tím si skončil, už ty, no, tak jako konec jende. Uf, no. No. Hm, to k tomu dodat víc. No, a nebo pak při nejhorší verze půjdu zlobit. Půjdu zlobit, no, budu zlobit. Ale já to dobře dám zlobit hodně. No, lidé nechcou erpit, víš? Oni nechcou erpit. Oni chcou hrabat si, prachy. Budu si počovat hasičský auta na uježdění. Jak to dělá někdo? Jakože 30 obyvatelů? Tak jako v pohodě. No na to, že tu jsou jenom dva šerefy, tak je to dobrý. Dva šerifové, jo? Jo, jo. Jasné. Já tomu rozumím, no. Málo šerefů jsou dva. Předně málo jsou. To už nevím. Ale vím, že málo jsou dva. Málo, no. Šerefů, ono. Ono je tak, když tu není pan Peklo, když tu není pan Tajnej, tak tu není ani jeden šerif. To víte. No jinak to povedal najednou, pravdu teraz. Najednou, když přijde pan Tajnej, tak najednou je celý sbor. No, jaký jsi všímavý. Jo. Když pan Peklo a pan Tajnej, tak se potom všichni to půl oprdele, protože je tady polovina, vole, celýho květa. Ono, aj to RPčko u těch hasičů by se dalo spravit totálně jinak, keby tí ľudia chceli, hej, že dobre teda prekotil sa mu kamión, nie že rukami si to spraviť, ale zavolať tých hasičov, spraviť im to RPčko. My keby sme nejak viedli od začiatku, ja som to mal síce v pláne, že proste okolo tých ohňov spraviť to RPčko, ale keďže sú nastavené tie požiare, no asi ho. No moment. No počkej. Situaci, že jo. No počkej, já ti povím, koľko jobov mám já. Jo. No tak já mám B1. A hasičov, no. Já bych se mal ale ve statních zkouškách, že jsem mám B2. Keďže ty požáry jsou nastavené na... Tehdy jako na tom, na meetingu padlo, že můžeš mít nekonečno mnoho. Ale... Tam se prej zase diskutovalo, že nemůžeš. Já nevím, jak to nakonec s tím je, jakoby. Jasné.
Ale no tým pádom, že tie požiare sú nastavené na každých 5 minút, tak my v podstate to RPčko ani nejak nestíhame. Ja ti potom pošlem jeden kanál, on sa volá One Ocean Ten a on streamuje čisto hasičov. To sú špeciálne servery. Už si pro tebe přijali, vole. A Takže na psychárnu. jakoby servery San Jo. Andreas First Response. A oni proste majú požiar a Vykácali. oni tam majú okolo toho hodinové RPčko, alebo polhodinové, hej, alebo 15 minútové. Na to tě máme taky, Ale vole. nerobia Já to bych to tým nechal ani na štýlom, Řekra. Zdravím. Zdravíčku. že odídu, Už to teda dneska prídu, si rozkopí uhasia bázky, vole. a idú preč. Čo sa Dneska to si to tak tak proste robí? přibáš. Kto to je? To je ten Kaj, ne? To je doktor. Oho. Co jiné? To je 4 ve službě. Hasič i doktor, ty vole. Dva v jednom. Jo, to je dobrý, ne? To Ty vole. Havarde? Jo, to taky chcou, vole. A jak je to s tým týmím teda? Ukázal sa či neukázal sa? Ukázal se, byli jsme tu hodně dlouho spolu, ale ve skutečnosti přemlouval jsem ho. Ve skutečnosti jsme došli k tomu, že vlastně tu nechce. Že dobře ví, že to, jak to tu funguje a že nechce mít nějakou zátěžen kvůli toho, že prostě dělá u hasičů. Je to, i když jsem mu říkal, že nemusí být tak aktivní, stejná polovina sboru není aktivní, kapitáni už tu nebyli třeba 2 měsíce, ale to je vedlejší. To prostě říkal, že tu ani nechce, no. No, tak minimálne by mohol ísť na večko. Nemohl, no, ale on je zase takovej, že chce aspoň jako trošku se dostat na nějakou tu hodnost, jo. Nechce být úplně na ten nultové. No No, on a třeba říkal, Chief říkal nedávno, že teďka v neděli se bude povyšovat, akorát v neděli co byla, ne co bude. co? No od Chiefa jsem slyšel, když jsem se s ním bavil minulý týden, takže v neděli se budou řešit hodnosti a celko jako sbor a vyšší a já si myslím, že podobné. to není asi ani moc co řešit. Jo, to je pravda, no. No, tady není fakt co řešit. Protože jediný PS, který je aktivní, tak to je jako asi tak, jako, jak vidím jenom. No uvidíme, jak ti hasiči vůbec Za mě třeba, dopadnou. když porovnám jiné práce a tohle z toho, tak tady hrozně blbě platí. Já vím, že to tak je všude, že hrozně blbě platí hasičům, ale tady je to fakt extrém, jo? No, tak to si běžte stěžovat na místo, že ne? Jo, jasně, ale že by to mohl být důvod, proč tady jako nikdo u nás nechce být, no. No, spíš důvodem je to, že tady je jednoduchá práce, kterou děláte 2 roky, třeba se pořád okolo. A víte co, stereotyp každého člověka taky nemám. Jasně. To mi přijde jako většinou důvod, jo. Ne ani ty peníze, ale spíš tady to. Aspoň, že by ty peníze, kdyby tady se brala třeba 1000 za hodinu, tyhle, tak to je jasný, že by tady bylo víc lidí, že jo. No jasné, že berieš a prachy. A tak tu 1000 nemyslím, jo, ale tak u MS bereš kolik? 125 je tam, myslím, co 15 minut. A to už je hezký, jo. Tady bereš kolik? 30? No, ale si zoberte, že to máte ještě 15 dolarů navíc za každý uhasený požár. Dobře, tam mám ve večerních hodinách za EMS, za každé oživení mám 40 dolarů. A že těch oživení fakt je, jo. Jako já se třeba, když už hraju EMS, Jo, když ale jsem za zase EMS, no, vy můžete kam dál stoupat, jo, tam máte jednu pozici a tím to skončí. A tady vlastně čím více dostanete, tak tím víc máte peněz. No, to...
Já beru 70, vyberete 30, nevím, kolik berete do pančetu. No, já se nemám na čo stěžovat. Já jako druhý nejvyšší v uvedení mám 150. Aha. A jo, to je slušný. A Havar bude mít asi to stejný, co? Mhm, jasné. Tak on je v uvedení tiež, on je veliteľ. To ja zase. Nič, bavíme sa o platoch. No. Ja i Joey Brem. No, celkem má sux. To je čel? Že on bere 100 pade a ty bereš 200? Vyslím, ten požár úplně vlevo dole na mapě. Jo, tak to bychom mali asi jíst. Ale já jsem nepočul žádný dispeč. Já taky ne. Já už nevím, jak dlouho tam je, aby jako nezmizel, než tam jdem. Ne, že ma tu zabudnete. Jako já tě peniaze těž nevěším absolutně. Veš. Mě to v podstatě baví, ale... Já... No, keď gejndíš prachy, jasné, že to je málo, vieš. Kde sú? Ne, že nás tu zabudnete, kokot. Kde ste? Jedu? Tak jo. To je. No, on nás tu nechal. Jo, aha. No, tak asi prdel políbí. Ne, já bych řídil, ale já mám toho zamaštěný ruce, já jdu. Když se budete někdo řídit, tak jdu. Tak se jdem zase prezlíct. Ono je pravda, že tie platy by se mohly trošku nějak poriešiť, ale to je skôr na Lukášovi. A nehovorím, no. Podľa mňa sa tu platí tak ideálne k tomu, čo robíš. No ešte, keby si ty mal bielú košelu, tak sme komplet. Ja nechci bielú košelu. Si môžeš vzít tu moji, nebo? Ja ji nechci. No... Aj to je jedna z možností, ale ja si skôr myslím, že to je aj o tom RPčku. No práve. No tak sa môže spraviť nejaký meeting? Ako... Nedeli ne, nie nejakej. Kedy teraz? Jo. Aha. Meeting vole... Veži, ktorý klinek to je, super meeting. Ono... Je to skôr o tom, že u tých šerifov je viac akcie. Môžu komunikovať, že neserie Havard do fáze. Promiň, ja sa ti moc srdečne omlúvam. Tam bola moucha, víš.
Tak jediný od dneska to můžu komunikovat, protože nic jiného nevím. A to, že mě sere, že Cčka nejsou aktivní. No. To asi nesere jenom mě, ale to sere všechno. To jako to jsou zbytočné zabraté pozície, vieš. Ale zase na druhej strane... Koho tam dáš? No jasné. Kdyby si měl aspoň tu náhradu, vieš? Za koho, jako? Třeba je, jak se to zase dělá. Ono sa to všetko začalo rúcať, keď odišiel Míček. Ale ja bych řekl, že sa to všetko začalo rúcať od tý jedy, co bylo mi akoby... Ale jo. Nový město. No. Jak se to přehodilo tady na venkov, tak od tý doby se to začalo to hrotit. Nebo počkej, to ani nebyl ještě to venkov, to ještě jsme mohli to... To ještě nebyl... Už od té domy se to hroutilo. Už prostě od toho, víš čeho. Ono, jednu chvíli to bylo to z lidí. Ale já nevím... To byl začátek tady toho venkovu. No a potom se něco zlomilo a všetci no, poutěkali. No zase odešli. A to většinou byly takový lidi, kteří tady byli a nebyli. Potom tady byli. A tak. A některý z nich se nepovedlo měli, protože jsme byli rádi, že odešli. Třeba jako ty, víc. Ty doprovolní hasiči. Počkaj, jako oni byli rádi, že jsem odešel? Ne, já jsem byl rád, že oni odešli. Aha, jasné, no. Dobrovolní hasiči. Protože nechovali se úplně některý z nich. Některý byli v pohodě, ale některý ne. Oni jsou tam z toho města. Oni potřebují na ti vykování, víš. Nič. A už jsem to poznal, on je jeden z nich šerif a se normálně otevírá hubu. No, ale díky nim jsem měl takový problémy, které tady by vznikly a byly. Ještě jsme jim nenarvali žádné premie a nic. To je dobrý. Když jim tady moc dlouho nepravili. Ačko na P4. P4, slyším? Jste v pohodě? Drobná nehoda, ale jo. Jo, lebo ja som pozeral zrovna na tablet a nejak ste neboli v pohybe. Jo, ja už tam biežem. Taková otázka, jo, chlapi. Mezi námi dievčatá. No daj. My ako môžeme byť i doktori, i šerifové, jo, anebo môžeme byť zase šerifové, i hasiči, a tak jo, to můžeme mít jako to. No... Městá jako služitě, ale myslím, že by to mohlo být, nebo? Nevím, to sa skôr pýtaj na Lukáša, lebo... Ja viem, že ono sa to kedysi preberalo, ale no, podstat... No že by se nemělo, jako. No nemalo, no. Ale jak to je teď, jako čvrdí, že? No, tak to ti nevím povedať. No. Ono to bylo myslím tak, že ono se to, ono hodně lidí kvůli toho odešlo, takže se to pak zamítlo s Lukášem. Že můžeš mít dva, u nás můžeš mít dva joby, u šerifu tam nevím, tam to myslím moc nadejné teď není. Tam Peklo říkal, že maximálně kdo bude výjimka, bude ten kdo vlastní ten, Redwood. Jinak u šerifu myslím nemůžeš mít žádnej druhý job. Tak to by mali ale nastavit pravidla pro každého rovnako. A nie, že tí, čo sú... Každou složku státní úplně rovnako, no přesně tak, a přijde mi pičovina dělá doktora a do toho dělá prostě hasiče. Ale... Jo, kdyby to byl třeba doprovolný hasič, tak ještě jako jo, víte, ale... A tak když to stíhá, jdeme do toho. No jinak nedávno byl nábor u šerifov. No ale že on bol večer o 9.
Pozri sa, nemáme si s nimi čo vyčítať. My sme chcípli, oni sú chcípnutí. No. A my řekli, že celý mesto je chcípli. No, blíži sa nám. Niekto nic nepořádá, my tady pořádne. Tak my by sme napríklad mohli zorganizovať nejaký... Neviem, či si bol ešte, keď sme boli v meste. Tam sme mali ten deň s tými hasičmi. No ja to viem, no, ale tolik ľudí tam tak upríšli. Žaru Hašan. Za druhý... Neviem, no je to celý zaujímavý. Ešte to bude zaujímavý. A tak co bude, to bude, tak sa necháme všetko chudieť. Ale... Mňa teraz napadla jedna vec, nie že napadla, ale ja skôr spomínam, keď si zoberieš, ja keď som začínal ako veliteľ stanice, tak sme mali, ja neviem, 10, 14 hasičov. A Havard keď začínal, tak vás tu tiež bolo jak hadov. Nie je pravda, ako myslíš ako veliteľ, jo? No. To nás ešte nebylo práve tolik, to nás bylo málo a pak to potom pijelo. Mám pravdu za Varně, nebo už nás bylo hodně v tu chvíli? No tak je potíženo. No ono to přicházelo, že jo? Jo, že to bylo právě na tom přelomu, že ho hodili, když nás tady bylo málo. A potom se to tady nakupilo a zase to za dva týdny odešlo všechno. A všechno vidíš u šerifu, anebo tady vůbec nevidíš. A nebo ještě popřípadně u mediku. No ale těch šerifov jako těž není asi nevím kolko. Ale hoši, tak dajme si aspoň patrolku nějakou, nech tu nestojíme jak ciciny. No tak ale ty cicino já nechci řídit. Jedeme do kasína. To je jasný. Službe, hej. Ne službe. A teď jo. Ty fatku teko nebo až potom. Ale nebo můžeme jít mimo službu a dělat si co chceme. Druhá možnost. Já nemám prachy, já musím být v službe. Kdo bude živit tu pumpu? Vzal bych si kamiony, ale neříkám nic. Tak čo, dáme tu patrónu nějakou? No, tak ať to. Tak ale v oblečení nebo bez oblečení? Asi v oblečení, ja sa teda oblečem, aha. Aha. Ačko, Bčko, Cčko, Dčko reagujeme. To si rovno môži sa BCDF, ďaho sa díka, ale neniem, opäť. No, jasné. Ale ono... Ačko, B1 a FT1 reagujeme jo. Na last call. Vole zase ujam. A Valde, ne, že nás odbehneš. No, vytáhnete auto, že jo, ja potrebuji. Jo. No bude to. Jakou cicinu mám vzít? To je jedno, zoberaj sedmičku, alebo to staré, to je jedno. To už ty vole, starý mrtvý. Čopak. Čakám. Ako, nehovorím, že to kasino je zlé, ale... keď tam bolo to kolo šťastí, tak tam chodilo viacej ľudí. Jete sem. Ideme. Bum. Označíš mi to, prosím?
Já nevím, kde to je. To jsem si myslel, nebyl jsem si jistý. Jako, víš reálně, proč se dalo to kolo 6 preč? Protože lidé přišli na to, jak to ofajčit. Alebo to prostě bugli a mali z toho miliony. Strašné, strašné hromady prachov z toho, išlo z toho kola štěstí. Si zober, že každý den, keď si vytočil. Každý den si vytočil ty kokos kasíno a dostal si 10-20 tisíc, tak to si to spravil 6 krát do týždňa a mal si 200-300 tisíc na účte, hej? Obrazne povedané. Tak ja som si tam nahrábal nejakých 60-70 tisíc. Jo, majáky sú tam. A kde máme šéfa? Neviem. Tak on ide za nami. Ačko na bataliona, nejak nám nestíháš. Já jako jedu tou velkou kreksnou. Aha. Ty jdeš výjazdovým? Jo. Jedu ledrem. Řekl bych, že falešný poplach. Řekl bych, že falešný poplach. Vidíš tu něco? Ne, ne. Tam on fakt vytáhl leda. Nefunkční ho. Tam najdu to mrdo. Co jinak tady nic nehoří, tak to otoč můžeš jít zde na zpátek. Mrtka stará, bychom měli už dát do muzea. PX4 jste v poriadku? Ty kerel. Označme ho na mapě. Dobrý, mám ho. On je asi trošku mimo. Tak tam jedem ho. A to šel prospadne. Jo, já ho v službě nevidím. Já ho tam vidím. No, na GPS ano, ale v službě není. Tak ho tam jedem ročně. B1 na Ačko. Áno. Kam frčíte? No, ideme hľadať tú nezvestnú osobu. Jakou? PF4. Až ja končím mimo službu. Nešiel. Aha. To není už ve meste. Já ho tam vidím, tak ho tam jedu radši zkouknout, aby tam nehájel někde.
No ale však on má pred hasiča a dovešte stále sanitku. Jo. Radši to tam nevím zkouknu. A mě nejde, nejde ledr. Ta sirena je strašná. Jo, dobrý. No. No, díku a čopak, jak sa máš dneska? Čo si vyvádzal? Čo si pokazil? Čo si opravil? Povedz mi, koľko hadic si dneska prasklo? Alebo kde si zapadol? Jedna není ako ladder unit. Haló? Ačko na ostatných? Jedna. Jo. Máme tu FTčko? Nemáme, už je fuď. Jo. Ja sa čudujem, prečo to auto stále trúbi. Potrebujete support? Ne, v pohode. Jedna na startu, ledr a za hodinu sem tam. Jakoby ja sa asi otáčam, mám taký pocit. Jak ako otáčiš? No ako asi idem naspäť na stanicu? Jo? Asi jo. Nebo ne? Ja neviem. A kto to má vedieť? Dobrý, že vy jste šli hledat toho Kaje a on už je na stanici. No, tak čo mám sa otočiť? Jo. Dobré veliteli. Já jsem říkal, že mám krátku letenku. Já no, jsem to věděl, ale... Jakoby my jsme vás asi nepočuli. Dneska pohoda, 9 začal a v 16 domov. Tu čo, akože... A vám skončila sezóna na poli. Už si len v dielne. Náhodou 6x6. Asi ne, co? Asi ne. Už asi vyjedu a jí mám těle jadu, jde. A ten požár na tom post... Já nevím, já mně se tu ukázali všetky požáry.
Je, došla výplata. Upozorňuju toho řidiče předem. Nebrzdí ten ledr. Tak já tě pustím. Ne, dobrý, je. Pardon. Niček, není to moje auto. Velitel. To není zrovna moje auto. Tak velitel stanice si ty, tak ty jsi zodpovědný. A? Jak jsem na něho vzal tuto? Pohodil všetko? Nejlepší auto do terénu? Mně z toho něco teče. Tak to zašpuntuj a jeď dál. Jo. Nekvapká ti toto? No z těch nádrží na vodu? To vypadá jako olej. Já jsem možná přepustil motor. Já jsem ho malinka to jakoby jako zničil, no. Bacha, sanitka. Na váš smel. Tak jsem zrovna jel a viděl jsem tady nějakého skákajícího mrtvoláka. Zrovna k němu jede ta sanitka. Zajímavý. Mrtvoláka. No, jakože je ještě při životě, ale nemůžu mu říkat, že je mrtvej, protože není. No. Člověk bez vědomí, který chytá křeče. Dobře vyžiju. Jo, tak Redwood je vyřešen. No a tuto... Jo. A za ktorý je Redwood? Klidně schovej, jestli chceš. Už to nechci jezdit, mi se zase klasi z téhle. Já si to vyřeším. Ačko si dává kartučku pauzou. Jak se tlačí do auta, prosím? Tlačí do auta? No, nedá se nějak tlačit do auta? Už ne. Aha. No, ja sa prezlečem a dajme si kartučku, pauzičku a ozaj kartučku, lebo... Mám tam dojet vás doťouknu? Pohodia, to vyčeš. Tak dobre. Dajme si pauzičku.
na lidiku, chod si zobrať niečo dobré, alebo sa chod na večerať, alebo neviem. A... Počkaj, 19.15... Dobre, 19.20 sa vidíme znovu. Tak, zatím. A tu hořelo v tom Redwoodu? Já jsem se tam byl podívat, už jsem nic nehořil. A viděl jsi něco hoře? Oh, dobrý. Teď tu přijal za mnou nějaký kamionista, zprdá mě za to, že jezdím před koleje s autem, které nemá jezdit před koleje a že má jezdit normálně po cestě, jak jsem to mohl přes ty koleje zvládnout.
Normálně mi zjel prstmi hlavou. A ty máš to, kam jsem to viděl. No, pan je očividně velký specialista. Na naše podvozky. Ještě jeden požár v té labině. Čekejte, zespíněte mi okýnkou. Děkuji za umytí kol. No, tak jsme zpátky. Trošku meškám, ale to nevadí. Pozorné, kde jsou kluci. Ačko hlásí konec pauzu. Kde jste, jak jste na tom? Já jsem v Human Labs a Howard Davidel asi spadlo. Vybourá se asi někde a dává si rychlou letenku. To je celkom dobrá meta, nie? Alebo mix.
Naspäť na frekvence. Ja si potrebujem okopírovať číslo, lebo spravím reklamu na realiťáka. Na Ačko. Jopmenko. Ačko napijme. Potřebuji s tebou razatně i hned mluvit. Dobré, není problém. A kde je co a jak? Na stanici. Za 30 sekund. Jsem tu? Pojďte se prosím podívat ven. 10, 9, 8. Vidíte to, co já? Vidím. Vidíte tu divnou hadici? Hadici? No. To je to, co jsi chtěl preberat? Ne, není. Jo, no, pojď bokem na chvilku. Nebo víš co? Využijeme cancel point. Aspoň od někdy se využije. No to som zvedavý, čo chce preberať. Však ja som skoro zabudol, kde to je. Jo. Si si říkal, kde si to zapomnel. Tak ja sem nechodím, vieš, to je tvoja kancel. Jak ako moje, to je kapitána. No. Lukáš má takový jako celkem debilní nápad. No. Ale já chci znát třeba, možná jsem jenom debilní já, jo, neříkám nic, ale třeba ten nápad jenom někoho jiného. Ale bál se si s ním o tom odchodu. A že to je hlavně kvůli těch lidí, co tu, že tu nemám co dělat. A on má v plánu v neděli udělat to, že všechny aktivní PFK hodí na vysoké hodnosti.
Hodina kapitány vyhodí, Millera vyhodí, Chrisa asi pravděpodobně, to nevím. A chce z nich udělat asi pravděpodobně kapitány a poručík. No, keby to pomohlo k tomu, aby to jakoby zachránilo tuto situaci celou, tak já si myslím, že bychom to zkusit mohli. Jo, takže je hodíme jako na kapitány a na poručíky? Teď momentálně aktivní hasiče. No... Perfect. No, asi ano, ono by to chcelo si ich potom všetkých nejak zavolať. Až tu bude Lukáš, budeš tu ty, budem tu ja a nejak to s nimi prebrať. Alebo by sa to prebralo... ...jakoby na aplikaci. Jo. Dobrý, to jsem se chtěl zeptat jenom. Ono, já si myslím, že mu jde aj o to, aby tě tu nějakým způsobem udržal. Jo, no to je sice pěkný, ale já když teď na tím uvažu, my budeme mít aktivní kapitány, my budeme mít aktivní poručíky, ale nebudeme mít aktivní PFka, tak co tu pak budou ti... kapitáni a to bude stejný případ jako mě, stejně zase odejdou, protože tu nebudu mít co dělat. A chci vidět, tak prostě kapitán bude rozkazovat tobě. Jak teď PFK, najednou si zvykne rozkazovat tobě, nebo mě, to je jedno. Co máme dělat na tom, na zasahu? No. Jde o to, že oni nebudou na to vůbec jakoby připraveni, oni tu jsou měsíc, oni, já jim říkám, ať mi tykají, oni mi fuj vykají. No, jasné, lebo respekt vyššej hodnosti, že? No, ale... Tak... Aj tak prostě to je... Strašně... Neřekl bych, kdyby jakoby to byli třeba měsíc, dejme tomu, jo? Ale někteří to nejsou ani ten měsíc. Zrovna ti čtyři, co jsou aktivní, které chce povýšit, tak co mám zaznamit, tak... Jeden tu je 3 týdny, což máš necelý měsíc. Pak další 2 týdny to jsou měsíc a čtvrt. A jinak ten jeden tu je prostě malokrát. A to ještě jsou takový aktivní hasiči, co prostě chodí 3x do týdne, jo. Mm-hmm. Jakoby jsou aktivní, ale jsou aktivní v tom rozmezí, že mají zápory i plusy, že prostě... Viděl bych je... povýšit třeba na maximálně jako pozici drive inženýra nebo part technika, ale určitě ne na kapitána jako PFka. Třeba jim to usnadnit, že třeba tento týden jim to hodíme na toho, na ty řidiče nebo na toho technika. Jo, a třeba příští týden dát zase na kapitána. No, to by těž mohl být dobrý nápad. Jo, než aby tak prostě se řeklo, no v neděli bude povýšování a najednou dostaneš kapitána. Jo, tak jako on k tomu bude mít takové, že si to nevybudoval, ale že spíš jako... Tak mu to zkus navrhnout? Já mu to napíšu, to víš jo, ale... No, jakože zaujímavé celkom. No, uvidíme.
dobrý, no, tak dojdu se zařizovat výcviky, no. Že výcviky musí být všichni. Já, na místě. Já se zvědavý, jak všichni mají psychotest, ty mimochodem, ty taky nemáš. A já taky ne, a Lukáš taky ne. No, já těžný. Jo, nikdo. No, protože mě Ajko povedal, že pokud tu budem iba na dobu určitou, takže tie psychotesty sa robiť nemusím. Ja som ich raz robil, veď si tam bol a mne ich zamietli. Jo, bel no, to som trošku nechápal, ale tak. No a ako mi to potom vysvetlil cez e-mail. A bolo to urobené na schvál, takže ja to môžem, vieš čo. My ešte riešime nejaké veci na Discorde a proste ako... Neviem, no. No, no. Mám pocit, že sa môj odchod trošku niekud zmenil. Čo sa zmenilo? Môj odchod. A jak to? Ale má otevřený pops. Jo. Nem. Požáru hašen. To, co ľudí udělal Lukáš, tak... Se mi malý malinga to jako my. Manga to, manga to, manga to. Bych to tu spíše hlídal. Než si zvyknou a naučili po případě na té hodnosti něco dělat. A dnes vznikne to samé, co máme teď, že kapitáni budou úplně to samé, jak kapitáni jsou momentálně teď. Mm-hmm. A ten guy, toho bych klidně hodil na toho, na řidiče nebo na technika. No jasné. Celkem to... často tu je, už měl ode mě dostal za tři... No, prémie za požáry a od Lukáše dostal jednu, tu máš už 4. Je tu skoro co 2 dny. No, ale jako jinak jsem tu jako neviděl, že by tu někdo byl víc jak si každý den nebo co 3 dny, tak to jsem tu neviděl nikoho. No, moja aktivita tiež není to, čo bývalo kedysi. Však ja neviem ani koho tu vlastne máme. Jo, ja tu teď koukám. Takže, máme tu Daniel Chapman, tak kdo? Ja neviem, nejaký Magor. Asi jo. Lukáš Weber, to je Chief, jo. Nejakej Havar hledanej, tak kdo zase? To je nejaký ďalší nadbytočný človek. O, taky si myslím. Pak je tu Miller, no, ten není aktivní. Pak je tu Parker, ten je zase u šerifu, to je to samý. Byl aktivní, není. Drobek, no? Ne, ještě na chvilku mimo službu. A ta Schneiderová Veronika? Jo, počkej chvilku. To bylo? Nic, aha. No... Ta tu nech, ona sice není aktivní, ale ona je tady, máme jí pomocnici, to je naše taková... Pomocnice tady. Ta dělá papíry. Lukáš Lorinest. To taky nevím, co to tu furt dělá. Oni tu asi jenom drží kvůli... Píp, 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 píp. Oni tu asi drží jenom kvůli toho, že... Ona má tu dílnu a... My si u nich můžeme upravovat auta a... Zároveň tunit auta, takže... Aha. Taká výhoda, no, ale... Že by musela být u hasičů, nevím. A Pablo Drobek je... V zelenom? Je, no.
Ale mi jako, co dělá, jako když je sociálně potřebný. Mhm. No. Jasně, no. Už chápem. Jo, pak je tu Daniel Chapman, to je ten zbytečný. Pak je tu Hledaný, ten je taky úplně zbytečný. Pak je tu, jo, to je ta Veronika Chryskyle. Hm. Nebyl tu. Albert Olaf. Kai Hart. Jo, no, tam bych chtěl to povětšení. Tonda Bucol vyhodit. James Parker. No. On dostal levko, takže nevím úplně. Terry Williams. FTčko nebo Dčko. Poručíka určitě ne. Drobek. Buď poručíka. A nebo toho. Dčko. Alex Muller. Vítaj zpátky. No, bude se robit velká čistka, no. To. Ale že fakt velká. Kapitán. A budou se měnit nějaké hodnosti a tak. Hmm, a ten drobek bývá v službě, alebo nebývá? Moc častokrát ne, ale tak. Bývá tak jako, že on zase ví, co dělá, on je takový, má takovou povahu rozkazovat, ale. Ale nevím, jestli to v jeho případě nebude zase proti, jo, na tom poručíkovi, ale. Aby mu to neudělalo zlé, ale tak uvidíme. No. Nějak tu nikoho nevidím, kdo by měl jít. Okamžitě teď bych řekl, že jede na kapitána, jako to vůbec. No, uvidíme, no. Můžu jít já na kapitána. To je dobrý, já půjdu na kapitána. A čo? No, tak ne. A keby si šel na moje místo? Tam nechcu. A čo? Chcu dozadu, já chcu souvat, víš? Já chcu, já si chci dodělat ty hodnosti, co jsem měl, co jsem přeskočil. No, víš, jak se hovorí, že cesta naspět nemožná, vpřed se jít musí. Jo, no. A nebo přeskočím tebe i Lukáše a půjdu pryč. Ne. Ale mohli bychom to spravit šífom. To je dítě úplně s tím. Jo, pardon. To bylo moc. Tak čo, jdeme na ten požár? Jo, ty jsi na požáry. No. Jo, dobrý, jedem. A ona to je totiž tvoje benzínka. Ajaj. Ajaj. Co se stalo s tím Olafem, jak to, že už nepřišel? Já nevím. Já se musím jít prezlic. Já běžím k požáru, ty kokoza, jako. Bez výstřela, hej. Jeď. Hej, já se nechystám na neděli proslov. Já miluji takové proslovy vždycky. Já se to vždycky dopředu nachystám. Strávím sice na tom třeba 3 hodiny, ale pak ten výsledek, ten je geniální. Nová benzínka. Ori. A sakra. A kde? Co kde? No já nevidím.
Ojejda, to tu hoří jak na nebesa. Počkaj. Ty seš borec. Jakoby tu je nějaká motorka. Pane Asič, vy jste magor, ty vole. To co asi vy, ty vole. Ne, vy mi nechoďte naučit. Ty vole, však mám do autoku vás hoří, ty vole, jsem normální. To pažijem. Prežijete to, jo? No, jasné. Pane Hasi, prosím vás. Ano. Proč to hasi ten pan řidič, když vy máte dýchací masku? Proč to hasi on, když máte dýchací přístroj? No, protože já jsem oslepol. A chápu, rozumím. No. Tak jo, tak já jenom pokračuju, bo já jsem tady viděl fire, ty vole, říkám, ty vole. Tam stojím s kamionem, že jo? A tady normálně nějaký ty obchod, ty vole. Hezky pěkně. No, ten obchod mne nepatří. No já neříkám, že to patří vám, ale říkám, že tady je to jako obchod. Bej, na požaru špěstě mu všem vrátím se zpátky na stanici. Jasné, počkej chvilku. A. Ne, já tam nejdu. Já se nechci hádat. Jo. Vy jste spokojný tu na, s benzinkou? Jak jsem tady byl s autem osobním, tak tady bylo prázdno, pane. Hmm. Tak to je blbé. Takže jako většina benzinových zakázek je, že $1, jako. Takže... Aha. No. Pak tam jsem našel jednu za stovku, nějakou zakázku. A nebo za 200, ale toho je málo, a většina je jako za dolar, no. Což jako majitelé benzínek by si mohli trošku připlatit, jako když teda jako jsou jako benzín, že od vás. No jasné, tak já si myslím, že Čepmenova benzínka se tam, při... Tam jsem to dovážel, teď jsem tam minule vezl za 200. To je jako v pořádku, že jo, za 200, třeba 200 je v pořádku, ale jako dolar nebo stovka je fakt málo, jako na to třeba, že jedete třeba 5 kilometrů, nebo 8, nebo 10, že jo. Záleží, z kterého místa to berete, že? No, jasně, a víte, kdo já jsem? Jo, nevím, že jo. Já jsem pan Chapman. Jo, takhle, tak jsem vám tam vezl benzín, že jo, před nějakou no. No jasně, super, to děkujeme. To je jako jenom ano, jednou, ano. Ale... Jako ostatní benzinky by se taky mohli přizpůsobit, že jo, jako vám třeba, že dají třeba $150, že jo, protože jako to je drahá jako přeprava, víte co? No, to je jasné. No, tak ale to... chválím, že jste tam dal teda jako 200, no, jako. To jako je úctyhodné. Super. Já? Dobré. Já vás nebudem nějak zdržovat, my máme další výjazd, takže já fičím. Jasně, jasně, tak zatím naschle. Majte se, dobrý. I jedeme. Ono to, jo, já nemám zaplý motor. Co pak ty sděloval, moc milej pán? No, on je, stažoval se na benzínky ostatné. Že dávajú po jednom, po dvoch dolároch akoby za dovoz. Aha. No, ja viem, kto to je ten... On robí aj u šejfov. No. On bol aj u hasičov, ne? Neviem, neznám ho, takže ja si... Lunes pravdu... Funes. Ne, to není on. Není? Ne. Ja som si dneska miel konflikt tady s ním. A kto to je? Já ho neznám. A proč jste se vadili? On mi to vysvětloval. On mi to vysvětloval, že tady s tím autem nemůžu na prašnou cestu. Že tím zničím celý podvozek. A ještě, že jsem měl přes kojele, že jsem neměl majáky. Strašnej chytrolín, strašnej. Z něho normálně už bolela hlava. Tak strašně zná naše auta a všechno. A myslíte, že v Evropě jezdí bez majáku takhle normálně na silnici? Č?
Čo on ide porovnávať Európu a Ameriku? Jo. Mne sral už. Ako nechápem, fakt. Tým dílem, co mám nahoře. Aspoň by vychladnul. Se hodí čelíček, nebo mu dám ručníček. Ale to se rýmovalo. A ještě jsem zíčky, aby nebreče. Že jsem mu něco řekl. Ale on hoří. Jenem. Jedeš taky? Jo, jo, jo. Ne, možná třeba byli jenom stejně oblečení, možná to byl ten Lunes Funes, ale... A vím, že tenhle takhle byl oblečený i ten pán, co jsem s ním měl s ním konflikt, no. A... Aha, jasné. Chytrej jak rádio, ty kres. Dobré. Jak teda s tím nedělným meetingom? Jo, 8 hodin, jo. No, jakoby... Sou konferenciou. Co bude? No. Na té aplikaci, věš? Jo, no, co pak s tím? No, či to spíšeš ty, alebo či to mám spísať já? No, já jsem se nepřečet ještě tu zprávu, co tam psal Lukáš, takže... Tak já už pro mimo službu dneska oficiálně, kompletně, protože si budu dělat osobní pilotě. Já jsem padl. Kam? Uh, dobrý. Padl. Dobrý. Už, okej, ale budem potrebovat letenku. Ja som oslepol, no. Joha. Takoby toto je fór. Nič, ja budem musieť dať asi reloz, lebo ja nič nevidím. Ale dojdeme aspoň na stanicu. Jo, tak tu padajú. Auta k zemi, všetko k zemi, ty vole. Čo to je toto? Jako... Dobre, odlítam a vidíme sa na stanici. Tak a čo toto je? Pokud to přežiju, tak tam dojedu. No, sekundičku, ja to štartujem. Pustite si zatiaľ nejakú muzičku. Keep your eyes closed, jo, ešte zanesem šunku do chladničky.
can feel the rush coming, the warning over me, over me. No, tak jsme zpátky. A budeme ještě aktuovat za chvíločku. Jo, tak jsme zpátky, štartujeme. Uvidíme, čo to bude robiť. Ja viem, že tu si o teba sa nebojím, ale a zároveň ďakujem, ale neviem, kto je ten druhý. Ten druhý pán. Možno pani? Ja práve neviem, že čo vymysleť pre tých pravidelných divákov ako si ty a možno ešte niekto, jeden alebo dvaja. Jakoby nejakú hudbenú alebo čo, lebo ja nič nemám dostupné, vieš. Aj sa to rozbehne. No áno, ale tak... Vieš, no... Ja nemôžem vedieť, že... Sice... Keby ťa to nudilo, alebo niečo, vieš, tak by si tu asi nebol, alebo neboli by ste tu. Jo, tam sa niečo deje. Ale tam sú traja, aha, títo ľudia? Zas je tam tá opica, no. Šesť, jedna. Ačko spátky na frekvencii. Tell it like it is, bro.
Kámo, ale môžem ti povedať, že mne sa to tu, mne sa ten Twitch nejako pomaličky zvyšuje. To si myslím, že je iba dobré. Dohajené. Cože? Či je dohajete už? Jo, asi. A s pánom Olavom teda neviem. Že s pánom Olavom neviem. To mě by zajímalo, on ani nic neřek nebo napsal, že už nejde. On prostě se zbalil a odešel. To je taky nová úroveň. Jo, nehoří. Hoří? Jo, ale ptal jsem se, kde. Aha, no to nevím. Ty jsi dneska nějaký nedoslýchavej. Tak mám nové uši, víš? Jo, ty máš nové uši. Mhm. Vesko pekne, že jo. A možno, že to škoje hlasivky. No, malinka to... Víma jsem si, nedělá to také to... A to také je klidnější. Aha. Jo, ale moje oči nejsou klidnější, jo, dobrý už. Já nevím, co s těma očima mám dělat, já mám jako primárně oči, jako třeba dejme tomu na 70, ale najednou to klesne na 5. Mě to jde jakoby úplně, ale úplně jako plynule, ale najednou prostě se stane tuk a já jsem prv. No, tak to ti nevím povedat. No. Já jsem se snažil s tím pohrát a nic. Jenom takový milisekunda. Kam to vůbec jedem? Já mu to hnedka pozem, že... Grafik? Nemám slov. To je tak, když se kouknu někde, kde nemám. No, ono jakoby, já jsem to zkoušel, že jo, ale... Počkej, kdybych náhodou nabodal, tak... Tak já budem kričat pozor. Jo. Já si potřebuji tady přečíst nějaký článek, víš? A vždycky, když to otevřu, tak nemůžu řídit. Tak bacha, za chvíli budeme zatáčat. Jo, neboj, teď už můžu. Jenom také nějaký... Tady nějaký článek psal a... Tu první variantu už jsem zkoušel a... To tam, co tam píše nějaké zkušenosti, asi očividně. Dobrý. A... Ten druhý článek, to jsem neskoušel, ale kouknu na tom. No... No, ono většinou... Většinou v tom to bolo. Ja som to mal tiež. Jo. Bugina.
A jo, tam. Tak čo, čet? Čo nové? No ale ty si mi stále nepovedal, že... Čo si dneska pokazil? Alebo čo si opravil? Tak som urval hadičku, nevadí. A prečo si bol od 9. do 16. v práci iba? Ach jo. Hasím? Nehasím. No, nejak ti to nejde. Špatne zapojená hadica. Á, už. To je ono. To je to, čo sme potrebovali, že? Jo. Cítim nejaké teplo vedle mne. Jo. Rýchla rota čeho? Jo. Chapman a Havard. Ale už není. Medvěd, bacha. Rýchla rota čeho? Jo, Havard. Alebo čehle. Čehle? No, Chapman hledaný. Jo, ako čehle, ako jo, jasný. Na mě musíš pomalu, já jsem trošku mimo. Tak. Budem hovoriť no. Pomaly. Zas tak pomaly nemusí. Super. Do. Bre. Práce. Idem. Domov. Mě se teď přidalo 14 dolarů, i když nevím za co. No asi za skvělou prácu. Jo. Schováme hadičky, jdem. Nejdem, protože Havard to zase zamknul. Já si otvorím. Jo, pohodě. Já jsem četl na nějakých evropských stránkách, že vyšel nějaký článek, že... No. Fúha. Že jakoby nějaký Havard přijel z toho, z Velké Británie k nám do Česka. A byl to strašně slavný hasič. Ježiši. Jo. Prej, že se na něho jeli podívat 100 000 toho. No. Hasičů z celého jakoby tady okraje našeho. No, ale já tam nebyl. A jo, voda. Jaký evropský článek kde? Netuším. Na nějakém tom, na nějakém tam. To kde je ten hydrant? Skoro si ho zepálil. Jo, já jsem ho málem zepálil, no. Jo, nemůžu se připojit, protože... No nemáš kluč? Kluč? No nemáš kluč od hydrantu, že? Už jsem ho našel, nebuď. Já mám všechno. A teď zase nemám kluč od engine, počkej.
Já zase vidím ten hydrant. Já jedu. Kam jedeš? Nikam nejedeš, počkej, tankujem. Něco jsem udělal, co jsem nechtěl. Já sám odplazím na tu stanicu asi. Tak se, pokazil. Tak se uvidíme o 80 rokov a 368 dní a 48 hodin a 17 sekund. Jo, hezky pěkně. A já nemůžu zase se to připojit. Co jsi s tím udělal? Pápa. Jo. Budem sa plaziť na stanicu. Tak som mu povedal, že sa uvidíme 84 rokov. Úspešne hlásim, že je doplneno. Kde je? Kde si šiel? No ja sa plazím na stanicu. Jakoby... Jakoby celkom dobré, ne? Nechceš ještě rozmyslet. Požár. Uvidíme se o 84 rokov. Tak jo. To by bylo asi trošku narůhle, aby jsem se plazil. Jakože... To je celé paleto. Až sem na stanicu. Viděl jsi to aj zlata, on mi tam normálně vyjel. To jsou tieto, tie... Quay. No, teď můžeš už... Já? Čo já? Ostatit. Počím, počím. Co děláš? Já postříkám. Co? Ty krávo, mě jebne. My tu máme někde slepici? Nebo nějakého tvrdohlavého kohouta? Beru zpátky ta kačera. Tak, u fauna. Jo, tak vrkačku. Vrku, vrku. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje a někdo mě zase otravuje, počkej. Už mám sucho v kaku. Jo, a z toho jako děláš vrku, vrku, jo. No, z toho jak furt jdeme, ještě jsme neboli ani napapat, ani napiť. Ono, vieš čo, je to celkom... Drž se, bo ja nevidím na cestu. Doprava, doprava. Rovno, rovno, rovno. Jak išlo aj to... Čtu si správu, hovno. Ne, nečetl. Čo som mal čítať? Ne, ja si čtu, víš, koho chceme povýšiť. Ja ti to prečtu. Týden. Nemôžu, počkej, zase nemôžu čísť, bo odbočujem. Koho povýšiť, víš, pak. Čo keby sa skúsil hodiť Ben znovu na toho poručíka? Ujo. No, klidně žiju. Vidíme, co. By to teoreticky mohlo být lepší. No tak čo čet? Nikdo nič? Myslím, že ono to dělá možná jeho povaha, že on...
No. On má bohužel takové jako... Řekl bych to, bych ho neurazil jako také, jak to říct lehce. Ne jako, tak jak třeba já mám, co já mám, řekni, co já mám blbě. Já nevím. No, tak já třeba jak mám kravatku blbě, já neumím se upravovat, dejme tomu příklad. Tak on třeba neumí, o, a teď jsem to zapomněl. To jsem chtěl ve skutečnosti říct. Máš čas. Jo, máme přemýšlet. Tak, zakiaľ budeš přemýšlet, drž si myšlenku, já se jdem prezlit. Dobrý. A přijdem, přijdem. Za ním a zase mi pověš, že zabudol. Už to mám. Jsem samé uško. Jo, vzpomněl jsem se na takovou větu, co jednou napsal můj takový kamarád. On je hodnej, on je strašně hodnej, víš. A právě takové jakoby způsoby odmítá. A já ho teď nechci nějak urazit, jo, ale on to kamarád napsal přímo jako tak zvláštně. A já si to nepamatuju zase, jak to bylo. No. Jak to ego z něho frčí? Je to v takovém smyslu. Jasné. Jo, víš? No, jinak já ti můžem povedat, že tímto jsme si při vyšších hodnostech prošli asi všetci. To je pravda, no. Skrádal jsem také jináčí, no. Já jsem to mal asi jeden alebo dva dny, tiež. Já jsem to měl na F-ku normálně. Když jsem se cítil jak Bůh. Když jsi vol F-ko? Jo. Jakmile jsem vyhrál F-ko, tak jsem byl normálně, jsem se cítil jak Bůh a říkal jsem si, já jsem borec, já jsem se dostal na plno od tejho hasiče. Co jsem to dokázal, to jsem nikdy nedokázal vyhodit. Já jsem borec, musel jsem se poplácat. A pak jsem se vlastně uvědomil, co vlastně jsem tím způsobil. Vlastně jsem s tím způsobil, že jsem za celé dva týdny se posunul na drive-in a celé celý měsíc se posunul na baťáka. No, vidíš to. Máš si to o dost jednoduchší teda. No, to jsem hajzlík, víš. Ale ne, já ti to pravím. Přeskučil jsem, no. Akorát já rozmýšlám, že či bychom nezavolali naspět toho Jacoba. Jo, kamarád. Jo. Tak mu zkus napísat. Ono. Alebo Lukáš nech mu napíše. Jo. Jacob. A poslední dobu byl nějaký roztažitej. No, jako já nevím, co se s ním dělo, ale si zobral, že odkedy odišel od hasičov, tak on tu ani nebýval v městě, v oblasti. Já jsem ho poznal strašně málo, abych ho chtěl poznat i víc, já jsem s ním jenom chodil tehdy, jak jsem byl to, jak jsme se strašně moc hádali s Olafem. A jak to, tak tam jsem se s ním poprvé poznal a poznal ho jako člověka. A jinak jsem s ním neměl žádnou tu čest s ním třeba jakoby jezdit na výjezdy, že jo. To pan poručík, že jo. No, však jemu se to tedy tak nějak potom vysvětlilo a on se nějako asi znormalizoval potom.
My holí tu. Holíme? Holíme či ne? Holíme? My hoříme. No baňa. Jo. Já nevím, já teď hledám jeho kontakt, víš, jestli ho vůbec mám. Jak on se jmenoval na tom? Jo. Jo, on byl toho, že jde do toho. Do toho, že jo. No. Jo, a byl králem opic, jsem zjistil. On je stále králem opic. Já jsem mu to minule napísal, že jaký král opic a ako by on sa nasral. No, on to má napsané na tom, ale na úvodu. Tak ja som zbe... opic. Napíš mu, že dostane kapitána. Nech dojde. On zvedavý, čo si napíše. Jo. Čauko, nechceš přijít k nám do služby hasičům. Čum. Tak, otazníček a máme pro tebe na chystáme hodnost. Počkej, nachystanou hodnost ještě furt jsme na tebe nezapomněli. To je dobrý, ne? No jasná. Tak ja som zvedavý. Dúfam, že sa chytí na niečo teda. Alebo vieš, čo spravíme? No hodíš mu baťáka a my dva zdahneme. Aka pudem? Ja neviem. Alebo čífa mu hodíme. A to asi ne. Ne, Lukáš, ne. Ten sa tam hodí na tú hodnosť. Inak bych chtěl vidieť niekdy Lukáše na PF-ku. Jenom čistě experimentálně, víš? No, já si myslím, že on na PF-ku v životě nebol. Abo na hasičovi. Cože? Já nevím. Možno, že bol, ale já už si nepamětám, jak mi to on hovoril, víš? Jestli odepíše kutina. Tak čo, ideme? Kam? No do bane. Do čeho zase? No baňa. Chce baňa. No doli. Dori? Doli. Doli? No, do dolu. Jo, do dolu. Počkej, a do Urbanových dolů tu. Já jsem něco proved. Postal 3055. Jakže 3055? 3055. 3.0, moment, hledám. Havardík je dneska nejaký zmatený. Absolutely. Netuším. Mám. Oho.
Juhu, a mi ho nepsal. No, a já jsem hned pustil kločku. Jaká má, ne, najednou. Čo ti napísal, že ano? Nevím, nečítal jsem to. Já se totiž to musím otevřít jakoby mimo, že jo? A přitom nevidím jakoby na cestu. Mhm, máme tu nějakou mlhu. Málem jsem ho nabral. To nevadí, veď je plha. Plha, jo. Tu někdo hodně kouřil, koukám. Odkedy je otvorený Redwood, tak počítám, že asi kouří celé město. Já už jsem začal taky kouřit, ono mi to pomáhá, když jezdím s tím batalionským, tak ono strašně rychle stoupá třes, tak ono to pomáhá proti tomu stresu. Ale my keď jsme byli ještě v městě, jakoby dlouho, dlouho zpátky, tak já jsem povedal vždy začínajícímu hasičovi. Pýtali jsme se, fajčíš? Hovorí nie. Já jediné, co jsem mu na to povedal, bylo to, že tak začneš. Hezky pěkný. A ono to tak skutečně bylo? Jo. Počkáš chvilku a potřebuji něco vyřešit. Jo. Potřebuji si zapnout majáčky. Potřebuji chvilku ticho. Takže pošťa hymnu. Jako v dávných kláních hrdinský čin v srdcích splál, nad lidský boj svádí k sobě blíž jak pevný svár. Tak jako maják dáli nad námi drží noční stráž, často bez vyznání tyhle muže dobře znáš, přeci každý malý kluk si na ně hrál. Máme hymnu. Kde se jiní o svůj život báli, oni šli jen nočky dál. Nesou ten kříž, na holých zádech stále střežíš život náš. Kde roste dnes tráva, kdysi rytíř ve zbroji stál, lidem odvahu dával, v první řadě jak les se rval. Opět rytíře vídám, z hory Blaník sešli k nám, občas husinu mívám, když v těžkém boji je slyším řvát. Přeci každý malý kluk si na ně hrál. Kde se jiní o svůj život báli, oni šli jen mlčky dál. Nesou ten kříž, na holých zádech stále střeží život náš. Pevný jak kříž, a po všech pádech vždy do boje, jak hrdý král. Hrdinský čin v srdcích splál, nad lidský boj svádí. Nesou ten kříž, na holých zádech stále střeží život náš. Pevný jak kříž, a po všech pádech vždy do boje, jak hrdý král. Stále střeží život náš.
Super. A dobrý, já to zase zamknu. Ale a rovnou požár. No, jakoby... No, kde je? Na tu? Jo, to je vysoký pojem tu. Tak tu, tam. No, tu tam bych řekl, že tam. A tam bych... Tak! Dobrý, tak je po něm, nevadí. A tu. Jo. Tam, otočka. Jo, poslouchej. Chapman přijde Jacob k nám od 21 hod přijde k nám se zaregistrovat, ať může u nás pracovat a dělat práci, která ho bude bavit. Aha. A já už tu nebudu, ale já se dneska ten čas udělám. No, jinak nějakým štýlom mě tak napadlo, nějakým štýlom bychom mohli rozbehnout aj ty prísahy a tyto věci. Rozumím, pane asistent chiefu. Ono, jako nemuselo by to být, možno, že by se to mohlo vynechat to s tím zástupcem toho města a toto, lebo nevím, kdo by, či by se někdo vůbec našel. Ale keby nie, tak by se to robilo normálně před nami, před tebou, před Lukášem a predo mnou. Proč jsi řekla své jméno dvakrát? To tam hraje nějakou roli. Jako? Ty budeš rozdělený na dvě části, jo? Jako Chapman a Chapman. To nie, prečo? Však jsem hovoril, že predo mnou, pred tebou a pred Lukášem. Ty jsi řekla před Lukášem, přede mnou, před tebou a přede mnou. Aha. tak to som sa akoby toto, vieš. Jo, toto no, jasný. Toto, tamto. Jo. Ono. Já jsem jel jet tam a udělat to, abych zjistil, že to nejde a abych věděl, že to udělat takhle a už to půjde, že? A potom ještě roku. Jo. A víš co, co by teď, mě by zajímalo, to co jsem teď udělal, co by na tom řekl pan s kamionem. Tam by se chudák chytal za hlavu. Jo, a tu nehoří, mimochodem. No ale byl tu dým? Byl tu dým? No byl tu dým. Já jsem tu dým neviděl. Aha. Tak jdeme naspět. Jdeme jaknout tu ještě a vidím nějaký požár u majáku. Jo, ale já se budu muset na 10 minutek zaskočit, ale hele, hochu. Jako pohoda. Jako ta jahoda. Se s tím. To se může stát jenom mě, že se zase krem v takovém stavu. Jako, nejde jako, jedem dolů pomalu. Není to hadicí, mně se to stává s hadicem, ale. Ty jsi bral hadice? Nebral. Dobrý. Mně se to stává s hadicema, když vždycky vemu hadici, tak pak nemůžu nic dělat.
Dobrý den, pane strážníku, my jenom projedeme, jo, děkujem. Ty jsi tam viděl nějakého strážníka. No, mne sa zdá, že ja som tam nejakú hlavu videl, ale... Kurs, to je má možná tá moje, ale to je jedno. To bol odraz, víš, možná. No, my sme špeciálne, my sme špeciálne. Ja som sa do lekárne pro ručníček na pot. Abych náhodou, když jel přes koleje, aby náhodou jsem nepoškrabal podvozek, aby najednou auto nepřestalo jet, aby mi neprasly všechny čtyři gumy, aby náhodou jsem neměl povolený ventilek, aby mi auto nevybouchlo. To je úlet, vole. No, my jsme špeciálne. Říkám nic. My jsme špeciálne. Potkal jsem takové lidi každodenně. Na jednom nejmenovaném městě, ale to je jedno. To sem teď nepatří. A jsem zase upovídaný. No, to jakože si, ale mne to nevadí. My jsme špeciálne duo hasičov. A voláme se, že... Tomu Čehle. Než tomu. My jsme mluvím. Čehle. Víš? Já pak, když dlouho mluvím, tak mluvím docela sračky. Tak už nemluv. My jsme speciální duo Čehle. Jakože Chapman hledaný. Hledím. To tu čoudí jak dýmovnice. No, takže duo Čehle jde do akcie. Přesně. Jedeme přímo tam, nebojíme se toho. A samozřejmě zase spadnu z kostu. Jdeme. Došli jsme sem, ale od těho to nikdo neutěká. Vemte si hadice a jdeme hasit. Pojďme ten oheň pěkně skrotit. Kde začínáme tu třeba? No. Nemá šanci, kapeš to. Jo, dobrý, ten to poznal hodně rychle. Jakože keby si išiel k hasičom, tak my jsme sa volali, už by jsme boli trio Čehlemi. Alebo Čehlety. Ida, jsem sústřík. Nevím, jaké máš. Jaké si mal priezvisko, jakoby druhé jméno. Ty si bol ty mi, ale nevím jaký. Přijde, že ty to nehasíš, já vždycky dostanu více jak ty. Jak je to možný? Lebo začíná skôr. Fů. Tak budeš začínat ty a já budu pozdější. No a teď jsem třeba dostal 15 dolarů a přitom si to hasil se mnou. No já jsem dostal jeden. No to jsem zvědavý. Tak to jsem zvědavý, co dostaneme každý. Od pana mistra ohně. Jo, nedostaneme nic, protože to nejde uhasit. Jakoby potom by se to dalo iba premenovat na Čehle. Most plamínku plávolej, tupou sílu dolej. Co to je? Výplata mínus. Jako já nechápem už. Nevidím naděj. Nádej na nový začátek. Sedem. Já 9, aha. Kolik je 7 plus 9? Jo, to je... To je veľa. Jak je to možný? Když dostanem za každý požár 15 dolarů a ty si dostal 7 a já 9. Tak 7 plus 9 je 16. No. No. Tak to, no, máme, to... to máme každý pol dolára navyše. Máme, no. Jdeme toho, asi nemy jsme borci. Proč bys si nemohl? Tak co myslím, že dá se vybavit nová občanka, alebo tak něco na té radnici.
ładne zamko, haha. Po prípade myslím, že Jackie by ti vedel pomôcť nejako. Ale náhodou ty máš dobré druhé meno. Jo a dojde Jacob. Kolik je hodin? Naspäť. Ja som nekoukal. Ne. 8:40. Jo. Ja tam nevidím dozadu. Bacha, vidím laň nejakou. Ona je asi stará, alebo je šedivá nejaká. Teď bude navýšení, aha, to jsem cítil. Nevidíš tam náhodou dozadu, jestli tam něco je? Ještě můžeš tím, jo, to jsem přepískl, to nevadí. Jedeme dál. Tím jsem se zpamětal, už jsi byl otočený. Už je, uhu. Hele, zajíc. Hele, a tam je kráva. Tu je zvířat. No, viacej ako v lese, že? To je pravda, no. Ale ta, ona byla taková růžová, ta... ta. No, tak to byla asi vyblednutá milka. Juh. No. Ty krávo, dal bych si milku. Bacha, koník, jde. No. Tak už ani salám nebude. Musíme vyměnit auto, nebo na šerifové zabásnou, že jsme přejeli. Tak to už ti nebude splnat technickou. Jo, no. A podle mě emisnu těž ne. Proč jsi se zasekl? O to nevadí, že uvidí. Hlavně, že to jede. Taky to vidíš tady? Takovou, no. Takovou tyčku? To je podľa mňa... Jakoby máme špi... Neviem ako ty, ale mám určite špinavú masku. A ja mám špinavé brýle určite, jasný. A ten... No ale príde mi to ako kvôr na stromu. No, tak mi to tak príde a tady mám pocit, asi mám špinavé brýle, že tady roste cash, aha. To tu určite není. A už mi nevidíš. Tak sorry, ale ani ty mňa. Tak vidíš. Požar. Ale ja nemůžu. Ja musím na chvilku spačink. Jo, ja to zoberem. Jo, dobrý. Ja si dám 5-minutovou pauzu, jo? Jo, jo. Jo. Jo, super. Tak si zobereme sedmičku. Jedna 5-minutová pauza, děkuji, dispečink. Za dnešní výkon a budu rád, když teď bude omezený počet požáru a budu rád, když ušetříte pana Chapmana, aby pan Chapman se nezranil a nemuseli bychom řešit omluvenku. Děkuji, dispeč. Jo, jasně, rádo se stalo. Ale ne, podľa mňa, ty máš priezvisko úplne v pohode. Ja za to, ja keď som sa dozvedel, že Chapman bol útočníkom na... To bol nejaký... On niekoho zabil, alebo tak. To bol nejaký americký gangster, alebo ja neviem čo. Ale reálne ten človek niekoho zabil. A ja som nevedel, ale kto to je, vieš? Mňa to proste napadlo len tak, že Chapman. Tak som si to napísal, dobre mi to znelo. Dobre sa to písalo, lebo není tam žiadne R nikde. A až potom som sa začal zaujímať viac o to meno a bohužiaľ už by som ho asi nemenil. Už som tu takový známy celkom, vieš.
Tak ho nevidíte. Kámo, to je sila toto. Tak ja som zvedavý, či tam reálne niečo bude. Lebo tu požiare moc často nebývali. Čo teda viem. Ahojče, vítam niekoho nového. Jo, je tam dym, takže... Ideme na to. Akonáč som si zvolil nevhodné vozidlo. Alebo nevhodnú cestu, že... Tak ono, my ju budeme mať akurát, že je otázka, že kedy. Vieš? Ono to je asi trošku komplikovanejšie, ja neviem, či on to píše, alebo či to bude kupované, alebo jak to bude, ale... Ako... No tak vieš čo? On má toho strašne veľa. Veď si zober, že on je na celý server sám. Jako keby, hej, čo sa týka devu. Toho developmentu. Tak je tam sám úplne. Ja viem nejaké malé veci. Myslím, že každý z adminov tam vie nejaké také konfiguračné veci, ale čo sa týka nejakých veľkých vecí, tak to ako 0 bodov. Tam... Je zaspäť ve službe žijú. Ačko rozumel, som na veterných turbínach, či čo to je, a nám tu horí piesok. Pes? Jaký pes? Písek. Jo, písek. No. Horí písek. No. A jak to vypadá? Nejde u F nebo? Pohode. Ok. Jako... Ja pojedu na koni, jo. Ja som si zubel sedmičku. A ja nemám takzvané... Bombičky. Nemáš pompičky, jo, no oni ti tam ani nepůjdou vytáhnout moc. Možná, víš. A on, nie, že on si to chce... Já tam budu muset dojet s něčím, co má jakoby hadičku. No, tak čakám. Ačko čaká na další postily. On nie, že by si beru to... super čupr bulldoga. On nie, že by si to chcel robiť sám, ale do niektorých vecí proste... Prístup nemáš a má tam prístup iba on, vieš. Bena na dispatch. Jedu s bulldogem. Je to 4x4 auto. Má strašně výkonný motor, akorát je rezavý, ale to nevím. Jo, abych to dopověděl. Vyrážím na požár k Ačku, panu Danielu Chapmanovi, abych mu pomohl s uhašením. Poprosím dispatch, aby se věnoval veškeré práci, co má, a aby sledoval místo dění. Děkuji. Bena končí. Dispatch na hasičskou stanicu Blenkanty na pana velitela stanice.
Pán veliteľ, my vám želáme veľa šťastia pri zásahu a dúfame, že na nášho asistent šéfa dáte pozor, dávajte si pozor. No a aby som dopovedal... Tady horel, tady horel. Rozumím. Horel zhorel. A spadol k tomu. Aby som dopovedal, tak... Niektoré tie veci, čo sa týka konfigurácií, tých skriptov alebo niečo takého, ako nie je to úplne sranda. A ja sa mu ani nečudujem, že on si to chce robiť sám po tom, čo sa stalo. Ako myslím, odchod tých bývalých adminov a celé toto dianie okolo toho, vieš. Asi vieš, kam tým mám namierené, no. Jedna moje e-delay rovná sa 30 sekúnd. Ja tu mám nejakého vracajúceho sa četujúceho. Vynám 4x4 aerokopca. Jo, čau Lukášku, čau čau. Na míste. No, takže on preto asi viac menej na to všetko sám, vieš. Jo, ja ti schválne skúsim dať jenom na vyskúšenou, jo. Ja ti skúsim dať jednu bombičku. Ja ich mám 10. Jo, aha. Ale, a neviem, že to nefunguje. Ale, jakoby asi mňa bojí chrbát, podľa mňa, z tej bomby. A co si udělal, ty si zakop, nebo? No ne, ja som vystúpil z auta. Jo, aha. Bolí moc? Ale v pohode. Ja ho zhodím. $1 dostávam, ty kokso. Jo, myslíš, že sa schováš? Je. Ako ja som mu tiež pomáhal robiť nejaké konfigurácie. Požiare, ideme podľa toho. Že požiare som robil, robil som tie garáže, robil som elektrikárov, hej, pomáhal som s tými kamionákmi, alebo ja neviem ešte, čo to bolo. A... Čo som ešte robil? To asi všetko, len tie požiare, garáže som nastavoval. A toto, tých elektrikárov. Je tam niečo horí? Horí, horí. No, elektrikárov som robil komplet a pomáhal som s kamionákmi, akože. Trošku. Super práce. Takhle by měl vypadat každej zásah. Ano, protože duo Čehle jsou připraveny do každej akcie. B1 a Ačko úspěšně uhašili oheň. Vracíme se zpátky na stanici. Ještě do nemocnice, až pak na stanici, ale to je vedlejší. Já to strhnem dole kopcom. Já taky. Kámo, toto asi nedám. Tak já mám na to auto, víš.
Aha. Vyhopsaný ten bulldog. Tak já toto asi nedám, no. A Lukáš, aspoň budeš vidieť, čo sa deje, keď si to není. A... Ja som ani nevidel, že to je nejaký jeřáb. Jeřáb to, taká stúva, jak kdyby. Dneska sa vrátil Jacob. No my, lebo chceme dať dokúpiť nejak tých hasičov, a... Nás napadlo, že Jacoba zavolať na spátek. A Jacob povedal, že jo. Akorát, že nevieme, čo... Čomu nastaviť zahodnosť, alebo ako, alebo čo. To si keď tak preber, zhalujem normálne. Ja som sa stratil. Jo, ja som sa skoro stratil. Pohľa zase, malinka. Vyboural malinka to, ale... Ty hapal? Jo, ja to pre... Nevidím moc. Kámo, inak ty, ak bola teraz tá zmena toho... času. Ja som tak unavený, ale tak. A... Ja som ťa videl v kríkoch. Ale dáme si pauzičku asi na... Čo ty na to? Jaké o? Říká, mám něco s máčkem. Nějakej na křivo je, máček. Aha. Počkej, kam ideme? Jo, že na požiar ďalší. Ne. Potrebujeme vylečiť, jo. Ja som tak strašne unavený po tej zmene času, že to nie je normálne. To by to nejak jede. Kolik jedeš? 80. Ale tak ho klamem. 80, no. 82. Ešte pekne. Ne! Pohode. Jedeme dál. Malem som to darval do ďalšího. Parkujem. A vystupuju z vozidla, zasí na motor, zasí na všechny čtyři motory a jdu do nemocnice. Vypadá to, že dneska bude pršet. Majinka, to se bojím, že... Co je dneska? 30. O, a dobrý. Travičko. Travičko. No my máme akoby trošku bobov. Čože? Že my máme trošku bobov. Jo tak, tak poďme no. To. Harry, bomne, ja není tvrdý, kdo najde Harry, dá mu tisícovku. Zamknul si z auto? Jo, mám zamknuté auto. Jo, já mám ženu. Nahlasil tady zneužití koně. Je to možný? Neviděl jste někde mýho koně? Koně jsem neviděl, ale bylo to nějaký hrožování zbraní.
Mám si vyzlizaj nohavice? Čože? Či si mám vyzlizaj nohavice? Ne, ne, to netreba vôbec. Abo ponožky? Ej, počkajte, ponožky asi nie. Čo vás trápi, čo vás bolí? No, ja som akoby vypadol z auta. Jo, tak. Tak to je ono. Jako, bolo to pri nízkej rýchlosti, ale aj tak. Jo, chápem. Tak ste vyliečení, máte to. Super, som niečo dlžný? Nie. Nechcete napríklad cigaretu? Ja mám ich 40. Ježiši. No, ja som vybavený. To ste koľko za to zaplatil? Ja tam robím, tak ja to mám zadarmo. Oho, no dobre, teda. Tak ďakujem pekne. Aj ja, majte sa. Majte sa. No, ty čo tu vylehnievaš? Co? Čo tu vylehnievaš? Ja už som v pohode. Odpočíval som. A dneska objavať bude. Tu, no vidíš, to môže mi niekto dva joby, vidíš. Odpadkový kožen na zemi? Tu. A, malá kapo. Zdravičko. Zdravit. Ja vás zdravit, malá kapo. Zdravit. Ja vám kupovať banány? Mít banán? No, ale ja už žiadny banán nemít. To nevadí. Ja sehnám. Aha. Tak ja prijať pekný deň. Ešte taky, taky mít se, být opatrná. Moc ani nechci. Papa. B1, po úspěšném ošetření, vracíme se zpátky na stanici. Úplne 0 RP, proste ten ošmetá, to je celé. No, jasné. Ja tomu chápem, ja to rozumiem, akože... To pak sa deje? Ja som si pomýlil pedále. To sa deje, to je normálne úplne. Chá tady na asi... ty... Prkáře. Aha, jo. No. Mám s nima dobrou zkušenost velmi, no. No však to jsem tam aj já bol minule, ne? Jo, jo. Moje auto zase nechce poslouchat. No, inak ono to je akože takto v tých MS-kách fungovalo aj predtým, že proste si došiel k pacientovi, pýtal si sa ho, čo ho bolí, čo ho trápi. A niektorí boli takí experti, že ti povedal proste, že to vy by ste mal vedieť, čo mne je. Hej? Vy ste doktor, ja som pacient. Takže takéto bolo asi RPčko v MS-kách, no. Jo, ja si dám asi malú pauzičku. Ale... A tu na mne niekto míri. No to je... Nevím. Ujíždím mu. Ja mu zoberiem motorku. Tak daj si kolečko okolo hasiče ako u kolostanice. Že jo. No, jasné. Že sa nikto nesnaží, no. Oni, áno, je tam ako, z môjho pohľadu je tam vidieť nejaká zmena. Hej, teda proste, že... poďte dovnútra alebo niečo, ale nemuseli ísť rovna do kancelárie. Pretože vyšetrenie sa nerobí v kancelárii, že sú tam ordinácie na to normálne. Ale aspoň jaká taká malá zmena tam je, hej.
A ještě keby... Informuji dispeči, když tak jo, děkuju dispeči. No já si právě těž chcem dávat pauzičku. Já to budu hned, já se jenom vemu pití a pojdu hned. Jojo. Pojdem už pryč. Víš čo? Já teraz už nevím, že kde jsem. Kde ten díl by měl přijít pan... Smith. Jo, shit, jasný. Jo. Vieš, že aspoň jaká taká zmena tam je pozorovateľná, aj keď teda mohol ma zobrať do ordinácie a ešte by bol top strop, keby tí ľudia, keby pre nich došla sanitka, by sa normálne nechávali odviesť do nemocnice, tam prebehlo nejaké to RPčko, hej, krátke, dvoj, troj, štvoj minútové, hej, cestu nerátaj. A potom by tých ľudí proste vypúšťali ven, však tých 5 minút, tých sa nikoho nezabije, vieš. Takže určite by sa, ale tak vieš čo, ono to není o jednom, o dvoch, o troch človekoch. To je o celej československej scéne. Vieš, a ono to robí práve to my a du. Že doteraz sa, aj ty si bol určite naučený RP-ť cez Me a Du, a práve že my, tento Kantej server a ten druhý server, hej, vieme, o ktorom sa bavíme, sú jediné servery na československej scéne, kde sa ne-RP Me a Du. Keby si šiel na zahraničné servery ako nové L-ko nejaké alebo tak, tak tam uvidíš, že tam sa Me a Du používa, ale iba ako doplnok. A na československej scéne to je proste gro. Hej. To je to tvrdé jadro, ten základ toho RPčka. Ťukanie do klavesnice. No, jasné, ako ono by sa to dalo krásne využiť, hej, to mi jedu, ako není to špatná myšlenka, ale, alebo napríklad tie, ten pasív RP, to je vymyslené čisto len kvôli vinom, hej, pretože ľudia, ktorí chceli vyhrávať aj v blbej hre, tak si vymysleli pasív, aby proste, no, aby mohli ísť na vin, hej. Tie pravidlá sú založené niekým, ale zvýhodňujú len určitú skupinu ľudí. Vieš, aspoň takto vnímam ja, no. To máš jak so zákonmi. Vieš, to československá scéna. Celá. A to nemyslím nič ani na vás, ani na nás, ale myslím to ako vo všeobecnosti, že keby sa celá tá československá scéna zbadala a začalo by sa to RPčko robiť inak, tak tie servery sú podľa mňa na inej úrovni dneska. A hlavne mne vadí to, že kdejaký Loizo alebo Arnošt, alebo ja neviem kto, proste si zoberie nejaký úver z banky, založí si server a do 2 rokov skrachuje, pretože nemá tam ľudí, všetko, celý ten koncept tých serverov sú len okopírované sračky, keď to môžem takto povedať. Jeden od druhého, žiadny originálny nápad, všade sú policajti, všade sú MSK, všade je proste všetko, tie skripty sa opakujú, jedenkrát ne od druhého, a ako, no, tak to poznáš.
Jo, a... Kľudne môžeš komunikovať. Ja idem asi na cigaretku malú, lebo ma šlachňa fí. A... Dobre, 21.10. 21.10. 21.15. 21.18. My sme sa mohli vrátiť a potom ešte chvíľu zahráme a budeme končiť. Takže ja idem na tú cigu teda. Jo? Plowing through it with peach schnapps and cocktail wieners, tater top pie, and soda pie.
big old batch of beef enchiladas that will shut down the blood to your brain and let you live in the moment like you just had a stroke. You are so right, Bobby. And I have to say, these here hors d'oeuvres or Hooper's d'oeuvres or appetizers are delightful. Mm-mm. Thank you, honey. I like to call them whore's ovaries. Tastes great at first, but then you realize everyone else has stuck their fingers in the pudding. Also, I can't say anything in French. The only good thing that ever came out of France was the pizza. Ain't that the truth? Take back the Statue of Happiness. It's ugly. Got a face like a sour fish. She's just in a bad mood, isn't she? Speaking of French people, Jock, I want to talk to you about what you will do about promiscuity in this country. You know, on this show, we preach abstinence. If you don't want a bun in the oven, honey, stick it in the smoker. I'm a big fan of sticking it in the smoker. Barbecue, tailgate parties, hell, I'd smoke anything. I teach my kids abstinence as well. My 16-year-old daughter will have her friends over to the pool, and I'll swim with them and play keep away, splashing around, you know, having fun. And I used Tak jsme zpátky. I say, girls, this is a fantastic time in your life. You know, you're all so beautiful and burgeoning into womanhood. Ačko, konec pauzy. Aber wer? Jo, on tancuje. Nebo ju. Máme někdy výjazd? Myslím, že ne, poslední jsem uhasil, jinak nebyl žádný. Tak je asi pauza teraz. Jo, jo. Som sa prezliekol. A čo je s tým Jacobom? Prej príde po deváte. No už je dávno. Pomaly 4 na 10. Netuším, kde je. Tak možno zajtra. Jo, já se ještě kouknu, jestli náhodou nepsal. Ale psalo samo jet, dobrý. A co jsem koukal, tak mi nepsal, vím, že mi psal Lukáš. To jsem mu neodepsal, bohužel, jsem neměl čas. Jakoby to je Mount Chiliad? Jaký Mount Chiliad? No, požiar. To je Mount Chiliad? No, asi. Ojejda, počkej chvilku. On mi psal, šlo by to dneska v 21 hod vyřešit. Otazníček, já jsem mu už napsal, jo, že není problém. On ok, počkám na vyhlášení Ballon d'Or a jdu tam. Na vyhlášení čoho? Ballon d'Or. Oho. Nevím, co to je, neptej se mě. A jinak myslím, jo, to jsem ti chtěl říct, ta Terry Williams a ten Kai by šel na F-ko, co doporučuje Lukáš, jo, a Parker a Drobek by šli dle domluvy na řidiče a druhý na technika, jo, takže... Že si myslím, že určitě poručíka určitě nedá. Jen tak, takže máme poručíka, budeme mít Jacoba jako poručíka, to je super. No to je super. Jo, a teď jedeme tím Bulldogem. Neměl bych, já vím, jak to dopadlo minule. Neměl jsi by náhodou řídit ty dneska. No tak jako chceš, můžem.
Jo, já vím, jak to dopadlo minule a nechci už jet. Já se položím. Aspoň jednou. A nebo můžu jet nahradním vozidlem. A jistíte. To je druhá varianta. Já to vemu kudne. Akorát nevím kde. Jo, takže mám jít s tebou nebo mám vzít jiné auto? Můžeš i so mnou. Super. Tak jedeme, ne? Mhm. Jo, někdo tu je? Čau, Jacobe. Těsně vedle, čau. Ahoj. Lukáš, čau. Čau, já jsem tě zdravil. Nebo vás, jo. Jsem zdravil oba. Jo, ahoj. A vás jde navigačka, jedeme. Jo, hoď to, pojedeme tou těžší cestou. No s pánem Bohem. Ono je to tam ale kratší, takže nemusíme to celé objíždět. Jak se máš, šéfe? No, jde to. Jde to. Dneska trošku takový napůl nudnej, ale zároveň náročný den, takže... Tu je místa v tom bulldogu. Já jsem normálně stínu. Já jsem se normálně stínul přesednout. Jako kam? No tady. Jo, takhle. To máme tu, ten požár? Ne, to jít pak nahoru, ale počkej. Já tě tam musím zavést. To jdeme jako na moučer. Jo, ono se tam... Jo. Ono se tu dma jede líp, ale... On to zvládne. Já doufám. Někdy pochybuju o vlastnostech bulldoga, ale tak... A tak za volantem máme dobrýho člověka, ne? Tak... Profesionální řidič. Zkuseného. No, přesně tak. Teď co se může stát? Maximálně od zhora pojedeme kotrmelce dolů. No, možná pojedeme teď. Možná nepojedeme až nahoru. Jo, tak to je ta nejhorší varianta, co tak, se mohla tak stát. Tak to je ten profesionální šofér. No dobré, tak asi vystupíme a otočíme to nějak, ne? Jo, asi jo, no. Zkus mrce svět kolama. Já mám pocit, jakoby jak sklouzávám dolů. Jakoby to nejde, no. No, když jsme, tak jako hezky. Tak já se odsud nedostanu dolů. No. Aha. A i majster Česár se někdy utne, že? Jo. Au. To převrátíme, ne? Počkej, kam jedeš? Jo. To samo? Žijete? Jo, u mé držka. Já nějak žijem, no. Já ne. Jo, auto taky nekoukám. A jo, dobrý. Tak co novýho? No, asi dokopy nič. Ten nemám jít ještě tlačit? Jo. Zkus to možná přes to, přes ručku. Ono to má rychlejší rozjezd. To pojde. No, tak společnými silami jsme to zvládli.
Jo, až na to, že mám modřinu na čele, tak je to dobrý. Já mám monokel, nic z toho nerob. To je dobrý. No a možná budeme druhej, koukám. Jole, jaký kůdel dymu. Hlavně nebrzdit. Jo. Já si tady vzpomínám, já jsem tady jel s brush trackem. A normálně jsem letěl až v jeruské stanici. No, a brush track možná už je utopený, no, ale tak... No, tak to bude zajímavé teda. Jakože ja som s Bulldogom tady o to ešte nejšiel, hej. Bacha, ta kůň. To je srnka, ne? Jo, černou srnku si někdy viděl už. Já teda ne. Tak kam se to bílí? Jo, to byly, to asi byla srnka, no. Už hodně stará. Mám pocit, že budeme padat. Ne, to dá. Já mu věřím. A jestli jo, tak jde pěšky. Povinně za autem. Dobrý. Lukáš má dobrou intuici. No, tak jeď, jeď. A já mám nějaké strašně blbé očička, nevím proč. Bacha, kuň. Tak ono ten... Mikin tam to do... Kuň, to jsem poznal. Bacha, kuň. Bacha, vrány. A vidím dým. Tohle je krásně vidět, ta socha toho Ježíše, tam na kopci. Když na to koukám, bacha, kuň. On tě tam vede už dopředu, víš? Koukej, vidíš? On tě tam vede. Vidím, no. Hlavně je rychlejší než auto, to je jako. Tak čo? No, děkuji, jak se ti páči jazda. On tam fakt jde. To je hustý, jak ty zvířata jsou chytré. Aha, dobrý, no. Beru zpátky to, co jsem řekl. To já jsem si asi nikdy nevšiml, že odsud je tak vidět do města. Závěrečná vystupovat. Jako na blbější místě jsi to nemohl nechat. Jo, jméno. Jo, a... Aha, a nemůžu, jo, dobrý. Jako, jo, moje noha, no. Jo, bolí nožička.
Úplne mazec. No, zaujímavejšia bude ešte tá cesta dole, že? Jakoby prečo mi tu všetko pláva? Ja mám nejaký záberať? Jakú záber? Ja neviem, proste mne sa všetko točí. Je to možné? Vidíš, že mi stříká hadice? Nevidím. Dobrý, přitom hasím. Bombička. Cesta dolů bude možno, možno rychlá, možno bezbolestná, ale... Co s tím mám? Určitě bude zábavná. Jsem Terminátor normálně. Chvíľa, ja sa neviem trafiť. Máme problém možno? Je to... Že to nejde? A už. Nejde nic. Tak asi dobrý. No, Havar sa vysypal. Lukáš tu hodil nejaké pivo. Sorry. To čo si tu hodil? Čo? Nic. Jaké mléko? To je kokain? Jaj, aha. Je, yeah, sorry. Kokain? Kde je kokain? No, ale on tu háže nejaké mlieko, ale neviem čo. Mlieko. Bacha. Au? Co to je? Sníh, ne? Asi ne. A kde tu je sníh, jako? Tady byl sněhulák, jsem ho rozbil a udělal jsem si koule. Oh no. Jo. Au. Tak mám spolu nastupovať. Rozumiem. Až se tam dobelhám, tak to půjde, ale... Jo, děkuji, že jsi mi uvolnil místo. No. A tak. Já jsem něco dostal. Tak ideme na zpátek. Snowball. To je dobrý. Držte sa, poletíme. A kde máš sněhuláka? Kde? No tu. Jo, tak já jsem slepej asi. Ty ho nevidíš? Já jsem viděl tam sněhuláka, ale teď nevidím žádného. Ale co vidím je moje bolest na kolenou, au. No to počkej, to bude ještě větší, to už teď vidím. Ale já mám rovnou poděr. Co to písklo? Pojádne. Jo, anebo vidra. Ne vidra, surikata, nebo co to jsou na té pouští. Surikata, tady je surikata, v horách.
Já nevím, já jsem nebyl dobrý na přírodopis. Já jsem dneska ukecený, já říkám, abych dneska neměl mluvit vůbec. Toto je ta jednoduchší cesta. Se dneska prostě nějak rozpovídal a furt potřebuji mluvit. A furt něco komentovat. Jo. Pro jistotu by som sa něčeho držal. Nic, šlapi na to. Šlapi na to. Já, bacha kamen. Jo, pozdě. Au. Tady bych možná nezrychloval, neříkám nic. Já to říkal. Strom, bacha, jau, au. Jedeme dolů, dobrý, ne, dobrý. A tak když se koukám, tak to je pěkná příroda. Teď bude hop, ne, nebude. A beru zpátky, bude. Jau, bolí moc všechno. Jau, padám strom, bacha. Zasekli jsme se, dobrý, jedeme dál. To je blázen, to je navad. Bacha, strom, jau. Jau. Jo, a auto nám oficiálně nejde. Pozor, negativní auto, au, dobrý, světlo minus, auto nám furt jede. Bacha, budeme padat, negativní, jedeme pořád dál. Jedeme furt, pořád z kopce, směrem east. Budeme skákat, hop, jau, mé kolinko, jau, jsme na boku, koulíme se. Neřekl se skákat? Skákat? Jo, jsem se možná přeřekl. A momentálně stoupáme, neustále stoupáme, nestoupáme, jedeme bohužel dolů. Najednou stoupáme, jedeme bokem, jsme zpátky na silnici. No, na univerzální, budeme skákat, negativní, nebudem, tak budem, beru zpátky. Jau, velká bolest, jau, velká, moc velká. Jsme na boku, zpátky na kolou, ne, nejsme, hopska to jak hopík, jedeme dál. Dobrý. Já jsem zblázním, ty vole. Nevadí. Jedeme zase do kopce, jedeme zpátky, točíme se, jau, strom, jedeme zpátky dolů. Jau, ne, dobrý, ne, není žádné jau. A, dobrý, jedeme zpátky. Počkej, zpráva byla podržaná. Furt pořád jedeme dolů. Přiměřenou rychlostí 30 km hodině, skáčeme, jau. Kola odpružený, bulldog má. Hopla! Jo, a uděláme hopa, no. A momentálně nastává nás je situace, kdy... Jsem asi trošku zraněný. Chudák paní. Nevadí, jedeme dál. Bacha slou. Dobrý, vyhnul ses. Bacha. Jo, mimo chodit. Lukáš, a čo ťa bolí? No, úplně všechno. A jo, mě taky. Mohla se otevřu bedničku. Mně tu stále jakoby... Ty jsi dával něco do těch... Jak se to jmenuje? To kr, nebo jak se to jmenuje? Jaký to kr? No to kr, já nevím, jak se tomu říká, nějaké kredity. Jo, to na to město. Jo, no. No, ale už jsi dávno. Proč pak? Jo. Ne, že tu jsou nějaké, že si můžeš koupit nějakou zbraň. No, já mám auto. Auto? Dvě auto. A jo, já už mám také auto. A co jsi koupil u České Skyline? Za 110 000. Auto. No, jaký? To už jsem měl, ono teď, jau. Ono teď je dražší, ono teď stojí 110 000, já ho tehdy koupil za 40. No ten, to bylo... Tento roz takovej, ten, to SUVčko. Jo. No a kompletně jsem ho vytuningoval. A udělal z něho full tuning. Ještě potřebuju toho Rebla, nebo jak se to jmenuje, toho potřebuju upravit. Potom mi to zničili úplně kola. Jsem tam dal moc velké tlumiče a
A je v pohodě. Kde je ten Jacob Hergot? Nemám čas na takové moresy tady. No ne, to má kluče od toho kolegyňa. Ajdej. Išla mimo. Krásny dobrý deň sa želá. Tak sme tu zas. Zdravím. Ošetrite dva. Tak tohle... Všetci teda ja. Jo, čo tam. Tohle bude trošku asi obtížný, no, pánové. Vyskúšajte, uvidím. Tak nie, tak budete si. Já nemůžu rychleji, takže já bohužel jako my půjdu pomalu. No. Ať vám mě káže. Jo. Jo, musíte se postavit, jinak vám z něj můžeme ošetrovat. Bohužel. Aha. Všechno, noha a hruď, všechno bolí. Ježiš, mě se nějak těžko dýchá. Jo, on za to může. Jo. No, my jsme mali výjezd na Mount Chiliad. Jo, to je. Výjezd byl dobrý. Dolů to byl letecký den. To vždycky. Jakože... potom. Ono, Havard je strašně fajn. Děkuju. Mám si dát dole nohavice, či nie? Nie, děkuji. Nevím, či by som tam něco našel, ale tak... No, to čo tam je, tak z toho veľa neostalo. No, a my prídeme na stanicu a ja budem končiť, pretože je 3:15. Ideme ešte na repku, aby to trošku... Ďakujem. Ďakujem. Je za čo. Pokus číslo asi 4. A nedaří se. Čo, no, sa jim zamklo auto? Ne, já to potřebuji odtáhnout, nebo tam... Pán kolega ODM si říkal, že pri kolegyně jako už je mimo službu a já to nemůžu ani odtáhnout. Je aj tak? Můžu vám to jedně jakoby odemknout, že byste to někam parknul, pane kolego. No já vím, že to naštartujeme. Ale? Toto. Ano. Ty jsi? Já se potřebuji převést auto. Aha. Měl tady na IMSka. A... No, zkuste do toho nastoupit. Aha. Ne. Tak to jde jenom mě asi. Jak som sa zlakol. On si koupil tohodle sráče. No. No jak myslí? Zastavme a parkovišti, ti něco ukážu. A já už pojdem mimo službu, ukážko. Jedno, ti něco ukážu. Tyve, jak to hned zaparkoval. Ať to kouká Vindel zase. Kde? Jo.
On išiel dopredu. Ja sa prezlečem. A... Povedz Lukášovi, že som hneď tam. Ačko, tričko, kde to je? Ačko, tričko. No, ešte nebudem celkom končiť, ale ďakujem pekne, že si tu dneska so mnou bol. Ja si toho strašne vážim. A dúfam, že ťa to baví a uvidíme sa zajtra. Keď tak aj tebe dobrú noc. Pozor, mám tady tu niečo ukázať. To je pekný farone. To je hnusné no, auto. Ale popojď se s tím, prosím tě. Jo, ty to nevytáhneš. No mi chce ještě ukazovat nějaké auto, víš, tak... Za chvilku to budeme mať. Potom to taky jako by líbnu, no. Jo. No, to jsou tě VIP auta. No to je výtko. Jo, skup pekne. Alebo ne. To je výtko, ne? Jo, asi jo. A tohle ne, ne, to není výtko, ne, nebo je? No, aj to je výtko. Asi. Boha, ten je prachatej. Jo, aj tebe dobrú noc. Teda. To mám tohle auto, teda měl, dokud jsem ho neprodal. Tohle, víte... To je výpko. No. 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 A to se dá prodat? Netuším. Já myslím, že tyhle ty se nedají prodat. Myslím se, že ne. No tím pádem jsem měl ale originál v tom. Jakoby v... Pidemku. Takový auto jsem měl, akorát tady to mělo pistolky, jako by to bylo od Kolumba, že jo? Jo, tak to je jiný, tohle to je jako... To je jiné, no. Tam to byl jako Aston Martin a tohle je jako Alpina. Je jako bomba, no. Takový veteránek. A tyto ostatné jsou není výpka? To bílý. Že? Mne sa tiež zdalo, že áno. No, to áno. Aha, tak už viem, na to si požíval 100 000. Počkej, na co? Na auta, že jo. Na který? Nebo to jsi našetřil všechny ty tři? Já jsem si půjčil jenom pade. Druhý pade jsem rozdal, se zeptej. Oho. Ty jsi jaký dostal z toho? Akorát mi to poslal zpátky. No, však jo. Tady kolega taky dostal. Já jsem dostal pětku. No to všichni? Jo, no. Některý dvakrát, teda no. Pěkný, pěkný. No a tohle je vlastně Ačko. No, já jsem Ačko, to máš pravdu. No, ta Alpina to je taky Ačko a tohle Esko. No tak ale může si ho vytunit do Ačka. No když je to Esko, to už je víc než Ačko. Aha. Já se v těch tridách nevyznám. No já taky ne. Já jsem si myslel, že Ačko je nejlepší, jakože. Kde je Xko vůbec? No to je ještě víc, ne? A Z-ko? Někde. Uha.
Kámo, on je strašné na tě auta. Ale to on odjak živa. Jak s tím LP'im, tak on je strašné na auta. Je no, to vypadá pěkně jako. No to ano. Jaj. Pěkně. Ty se v tom vyžíváš. To pěkně. No to je bomba. Stejně si myslím, že nejlepší auto, které tu je, tak je tohle. Ne, ne. Jo, tohle, já jsem myslel, že bych dal tu svoji elektrickou Audinu. Ne, toto není nejlepší auto. Tam je nejlepší auto, protože má krásnou žlutou farbu. No nič. Tak. Jo. Čo robíš? Co je? No, ja viem, že on mal. Ako, ja? Nie, nejaké špeciálne auta, ale on bol závodník. Bolo. Lukáš závodil normálne rally. Nejaké české rally jazdil. Tak přijde ten Čejkov, nebo ja neviem ako. Neviem. Lukáš, ja som ťa rád videl, Havard, my sa uvidíme zajtra a ja fičím. No, ja také pofičím, asi. No inak, to som vám ešte chcel povedať, že jak si mi Lukáš pridával tú pietku, tak mi to prišlo také úsmevné, že šéf dáva šéfovi prachy. Jak šéf šéfovi? No však, tak ty si ten hlavný šéf, nie? Ty si bol trošku menší šéf. No jasné. No, je to jedno. No jo. A třetí šéf nám ty prachy vrací do kasy. No však práve. A ty si môj šéf. Ja som Havardov šéf. Havard je šéfom kapitánov, kapitán je šéf poručíkov, poručík je šéf všetkých ostatných. Tak nejak, ne? By to mohlo byť, alebo malo byť. No nič. Ja fičím, zajtra sa vidíme. Jo, měl bych tu být, ale zase až po práci. Mhm, jasné, ok. Tak, tak dobrá. Tak čaute. Čau. Jo, tak dneska, na dneska to bavíme teda. A zajtra sa uvidíme znova. Jo. Takže díky moc a papa, dobrú noc.